Dobrý den. Slyšíte mě všichni? Děkuji moc krát za zpětnou vazbu na moje úvodní slova a můžeme začít s webinářem na téma tvorba lekce informační gramotnosti ze sdílených výukových materiálů. Jmenuji se Pavlína Mazáčová a pracuji na KISKu v oboru, který se zabývá právě informační gramotností, informačním vzděláváním. A téma jsem si vybrala proto, že vlastně tak trošku navazuje i na projekt CINVE a projekt Interes, které se oba zabývaly technologiemi ve vzdělávání, ač trošku z jiného úhlu pohledu. Takže ta moje dnešní prezentace, ten můj dnešní webinář bude tak trochu syntézou některých informací, které byly součástí obou těchto dvou projektů. O čem bych vám chtěla dnes povídat, nebo o čem bych byla ráda, abychom si společně povídali, vy tedy vzdáleným přístupem, prostřednictvím reakcí v chatu, nebo případně odpovědmi na otázky, které budu v průběhu webináře podávat. Byla bych ráda, kdybychom si povídali o tom, jak stavět lekce informační gramotnosti, především v knihovnách, s použitím sdíleného vzdělávacího obsahu, s použitím technologií a s použitím nástrojů, které mohou vzdělávací obsah a výuku informační gramotnosti nějak obohatit, případně zpříjemnit nebo ji učinit třeba aktivizačně lepší. Budeme se bavit o navrhovaných tématech, budeme to provazovat s cíly, které tato témata mají plnit v rámci jednotlivých lekcí a chtěla bych také vždycky provázat to navržené téma nebo nějakou navrženou oblast s edukačním potenciálem, který tohle téma vlastně má. Jestli dovolíte, tak já bych vám vložila první otázku. A ta se bude týkat právě toho využívání technologií a sdíleného vzdělávacího obsahu v lekcích informačního vzdělávání. Pokud jsou mezi vámi aktivní knihovníci, kteří učí, tak můžete prosím odpovědět, jestli používáte ve vzdělávacím obsahu lekcí sdílený digitální vzdělávací materiál. Nechám vás chvilku odpovídat. Už se nám tady barví políčka. Zatím mám 5 odpovědí, tak třeba ještě někdo přibyde. Dobře, z toho usuzuju, že máme 5 aktivních učících knihovníků mezi posluchači, nebo 6. Dobře, tak končím hlasování odpovědí a z výzkumu vyplývá, že 2 z účastníků dnešního webinářového odpoledne používají ve vzdělávacím obsahu lekcí digitální materiál a 4 nepoužívají. Teď dokonce 6, že nepoužívá, ještě se vás přidalo. Takže to je pro mě vlastně důkazem od toho, že jste na správném místě a že jste sem přišli proto, abyste se dnes něco nového dozvěděli a třeba vás to motivovalo k používání technologií a vzdělávacího obsahu v lekcích více. Dobře, tak můžeme pokračovat dál a vrhneme se už na úvodní část mé prezentace. Tak, já tady jenom, tak výborně děkuju paní Pavle Kovářové, své kolegyni, za to, že mi tady dělá podporu. S jakými východisky budeme dnes na webináři počítat? Tak já jsem vybrala 3. Jsou to takové strategické dokumenty, které ovlivňují současné vzdělávání a současné školství a také současné fungování a budoucí fungování knihoven. Takže ve chvíli, kdy se vzděláváním zabýváte, byste mohli tyto dokumenty mít prostudované nebo se s nimi alespoň nějak seznámit. Tím prvním dokumentem je strategie digitálního vzdělávání do roku 2020, což je materiál, který vešel v platnost koncem roku 2014 a měl by velmi výrazně v příštích letech nebo už vlastně od tohoto roku ovlivnit vývoj toho, jakým způsobem a jakým směrem se bude ubírat vzdělávání v českých školách, především na primárním a sekundárním stupni, ale samozřejmě s provazbou i do neformálního vzdělávání, do vysokoškolského vzdělávání.
Vidíte tady na slajdu priority, které jsem z toho strategického dokumentu vytáhla. Především by mělo jít o to, aby bylo vzdělávání otevřeno novým metodám a způsobům výuky. Především samozřejmě s ohledem na používání digitálních technologií. Dalším východiskem by mělo být zlepšení kompetencí žáků v práci s informačními technologiemi a třetím podpora rozvoje informatického myšlení. Že jsou to velká témata, určitě náročné priority a uvidíme, jak se bude dařit je naplňovat. Vlastně i my a vy jste součástí tady tohoto velkého směru, takže je jenom dobře, když jakýkoliv člověk začne sám pro sebe tyhle ty priority rozvíjet ve své výuce. Dalším dokumentem je potom Digitální Česko, cesta k digitální ekonomice, což je zase samozřejmě dokument, který více směřuje k rozvoji technologií ve smyslu perspektivního rozvoje České republiky, trhu, ekonomické soběstačnosti a tak dále. Takže tam je více provazba do toho ekonomicko-sociálního kontextu. No a koncepce rozvoje knihoven, to je dokument, který má v následujících letech zase trošku ovlivnit směr, jakým se bude posouvat dění v knihovnách. A také v tomto dokumentu se můžeme dočíst o tom, že je akcentována úloha knihoven jako center vzdělávání v neformální podobě. A vlastně tady ta vzdělávací složka by měla být podporovaná právě i tím, že knihovny získají větší potenciál práci s technologiemi ve výuce informační gramotnosti. Z té strategie digitálního vzdělávání jsem ještě tady vytáhla takovou infografiku, která je poměrně známá. Najdete ji ve všech prezentacích, které se tady tohoto tématu dotýkají, protože ta infografika vlastně shrnuje takových 7 základních pilířů nebo principů, se kterými ta strategie pracuje a jsou to vlastně i takové cíle, k nímž se upíná do těch následujících 5 let. Takže když bychom se tady jenom stručně u těch pilířů zastavili, tak tím prvním je nediskriminační přístup k digitálním vzdělávacím technologiím a týká se to samozřejmě boje proti diskriminaci ve všech různých úhlech pohledu, jaký můžeme vidět. Když to stáhnu teď na vzdělávání třeba dětí ve školách, tak samozřejmě je to zohlednění všech možných typů dětí, potřeb speciálních, inkluzivního přístupu a tak dále. Další pilíř podmínky pro rozvoj digitální gramotnosti a informatického myšlení žáku, to je vlastně vytaženo z toho úvodního, co jsem říkala, takže zase podporovat výuku, která bude v dětech rozvíjet informatické myšlení. Třetí pilíř, ten je zaměřený na rozvoj podmínek pro digitální gramotnost učitelů, což je samozřejmě velké téma, kterým se zabývá nejeden dokument i projekt a vlastně na KISKu byl tady tomuto tématu věnován projekt Interes, o němž možná ještě budou mluvit moji následovníci dnešní. Potom je to budování a obnova digitální vzdělávací infrastruktury, to znamená, abychom vlastně dokázali, nebo aby naše společnost dokázala využívat digitální vzdělávací prostředí v tom správném směru a v těch správných podmínkách, ideálně v každém prostředí, ve kterém se nějaké vzdělávání odehrává. Potom samozřejmě podpora inovačních postupů, sledování a hodnocení šíření jejich výsledků, inovace, kreativita se vstupem technologií do vzdělávání určitě souvisí. Další oblastí je potom systém podporující rozvoj škol v oblasti integrace technologií do výuky, ale taky do běžného života školy, což zase velmi dobře implikuje ten náš výstup z projektu Interes, který nám umožnil vlastně vidět realitu škol v tom, jak každá škola jinak nastavuje své digitální prostředí, procesy, ekosystém a je potřeba vlastně i tomuhle věnovat velkou pozornost. No a posledním pilířem je vlastně porozumění veřejnosti cílům, které jsou s tím digitálním vzděláváním spojeny. Což když to zase budeme vztahovat obecně na školství, které je provázáno do primárního a sekundárního sektoru, tak je to samozřejmě i ovlivnění osvěta týkající se rodičů. Takže tohle jsou vlastně základní pilíře, které potom vedou k přemýšlení o tom, jak využívat konkrétní sdílený vzdělávací obsah v lekcích informační gramotnosti. Kterým konkrétním tématům se budu za chvilinku, nebo teď vlastně už v té didakticko-pedagogické části webináře věnovat. Vybrala jsem 4,
Jednak rozvoj přečtenářské gramotnosti a čtenářství, potom rozvoj informační gramotnosti, mediální gramotnosti a potom vlastně takový inkluzivní přístup k výuce nebo ke vzdělávání k informační gramotnosti. Tyhle ty čtyři okruhy jsou samozřejmě okruhy, které se prolínají. Já jsem je tady nazvala jednoznačně, ale je jasné, že ve chvíli, kdy se potom budeme o jednotlivých tématech bavit, tak vy sami uvidíte a pochopíte, že jsou to okruhy prolínající se, ne tak dobře oddělené, jako jsou tady nazvány. Tak, jaká jsou východiska, jaké jsou inspirace, které vlastně k tomu dnešnímu webináři vedly? Tak já jsem vycházela hlavně ze dvou publikací, které vznikly tady na KISKU a které jsou výsledkem vlastně naší práce s učiteli, s knihovníky, vůbec vlastně s veřejností, která se vzděláváním reálně zabývá. Jednak je to kniha, publikace odborná tablet ve školní praxi, tu vám velmi doporučuji, je už v elektronické verzi, takže pokud byste měli o ní zájem, tak klidně si ji můžete stáhnout. A druhá publikace je informační vzdělávání pro učitele. V obou těchto publikacích se dozvíte jednak teoretické základy, modely, přístupy k přemýšlení o digitální gramotnosti, o digitálním vzdělávání, ale také spoustu praktických rad, jednak jak používat jednotlivé nástroje, aplikace v konkrétních edukačních jednotkách, ale také jak pracovat s informacemi v nějakém procesu, který má vlastně své zákonitosti a který je reflektujícím ve vztahu k nějakému modelu, k nějakým modelům informační gramotnosti. Tak ještě je potřeba zmínit, že když se bavíme o sdíleném vzdělávacím obsahu, o materiálech, které používáme ve svých výukových jednotkách, tak je potřeba se na ten sdílený obsah dívat kriticky a využívat určité strategie. To znamená ptát se na dostupnost toho materiálu nebo dostupnost těch nástrojů, na uživatelskou přívětivost, která je spojená samozřejmě s cílovou skupinou, se kterou vzdělávání probíhá. A potom také je potřeba vnímat určité podmínky účtů, registrací, což není u všech nástrojů, které se používají, stejné a jednotné a jednoduché. Zásadními otázkami, které je potřeba si klást, když vybíráme nějaký vzdělávací materiál, který je digitální, tak jsou tyhle asi tři nebo čtyři oblasti, kterým bychom se měli věnovat. Jednak je to kvalita obsahu, protože v tom digitálním prostředí je dneska velké množství nejrůznějších materiálů, dostupných nejrůznějších nástrojů, aplikací, ale mají různou úroveň a je potřeba vždycky kriticky posoudit to, aby byly kvalitní ve chvíli, kdy je používáme pro výukové účely. Druhým hlediskem by měly být výukové cíle. To znamená, vybírám takový nástroj, takovou aplikaci, takový vzdělávací prostředek, aby se mi vždycky provazoval s cíly výuky a s výstupy, kterými ta moje výuka má s použitím digitálních technologií mít. To znamená, vždycky tam musím vidět ten svůj záměr předem nadefinovaný. Dalším hlediskem je cílová skupina žáků nebo cílová skupina dospělých. To už teď samozřejmě můžeme se bavit konkrétně nebo obecně, o jaké cílové skupině potom je řeč v tom daném konkrétním případě. Ta cílová skupina je poměrně klíčová, protože ve chvíli, kdy pracuji s dětmi na prvním stupni, tak je jasné, že vytvářím vzdělávací obsah lekce podle úplně jiných kritérií, než když mám před sebou vysokoškoláky, doktorandy nebo třeba seniory. Dalším hlediskem je potom vůbec ta úroveň, míra digitální gramotnosti, kterou předpokládám jak u té cílové skupiny, tak ji mám já sám jako lektor a tohle všechno by se mělo do té přípravy lekce projevit, prokázat. Jsou tam i další kritéria, ale myslím si, že tahle ta čtyři postačují pro to, abyste byli schopni vybrat vhodný materiál, hodnou pomůcku digitální, z digitálního prostředí pro svoji edukaci. Tak, začneme s těmi jednotlivými typy. Já jsem postavila ty jednotlivé části webináře tak, že vždycky se budeme bavit o nějaké část, o nějaké typické části nebo typické oblasti informační gramotnosti. Provážeme si to s věkovou skupinou a zkusíme to ještě navázat právě na konkrétní
typ edukace, kterou ten digitální vzdělávací materiál podporuje nebo ovlivňuje. Tak když bychom se měli bavit o dětech nejmenších na prvním stupni, případně ještě o dětech, které třeba do školy ještě nechodí, jsou to děti ve školce, to znamená těsně před vstupem do základní školy, tak jsem tady pro ně vybrala pro použití k předčtenářskému nějakému sdílení nebo k lekcím předčtenářské gramotnosti vzdělávací hru, která se jmenuje Hravouka a je to vlastně didaktická interaktivní hra, která podle názvu vidíte, že je obsahově zaměřena na hravé pojetí prvouky. Přičemž ta prvouka je tady jenom takovým zastřešujícím pojmem, protože vlastně se jedná o hru, jejímž centrálním bodem je myška, která vlastně prochází různými prostředími a prožívá vlastně různé situace, které jsou dotvářeny interaktivními prvky. Je jich tam asi 50 celkem. Takže ta hra je taková opravdu vhodná pro malé děti ve chvíli, kdy je dobré zařadit třeba do té lekce informační gramotnosti něco, čím by ty děti zase získaly nějaký lepší náhled na technologie. To znamená, ve chvíli, kdy třeba ta lekce se zabývá knihou, vytvářením vztahu ke knize, čtenářstvím, ale také třeba je to lekce o ilustracích dětských knih, což jako pro děti toho raného školního věku může být také vhodné téma. Ve chvíli, kdy tím cílem potom je to, aby žák nebo dítě pochopilo význam knihy, význam čtenářství pro kvalitní život, ale také vlastně význam knížky pro vzdělávací potřeby a celoživotní učení, tak se může vlastně tady tahle ta interaktivní hra dobře hodit do některé z těch fází výuky, pokud je budeme zase považovat za ty fáze, které vycházejí z toho trojfázového modelu učení, který já tady v tom svém webináři používám jako takovou hranici. To znamená, v té evokační fázi můžeme použít tuhle hru k motivování dětí vůbec k další touze zabývat se tím tématem, další touze vlastně dobrodružně přistupovat ke tištěným knížkám a poznávat něco nového. Nebo v té fázi uvědomění můžeme tuto hru s dětmi hrát, pustit jim ji, nechat jim ji hrát jako příběh, který otevírá nějakou další diskuzi, otevírá povídání o knížkách, práci s knihami, které se třeba týkají přírody, nebo nějakých přírodních vlastně příběhů postavených na životě zvířat. V reflexivní části potom můžeme tuhle hru vlastně použít jako syntézu získaných znalostí postojů týkající se určitého prvku světa kolem nás, prvku, který vlastně vnímají i děti jako sobě vlastní. Takže to by byla ta záležitost, která se týká úplně malých dětí. A potom tady mám vlastně věc, kterou bych doporučila pro lekci, která rozvíjí čtenářskou gramotnost už od trošku větších dětí. Měly by to být už děti, které umějí číst a psát, protože je to vlastně aplikace Bamboo Paper, která se používá nebo je vhodná pro to, když chceme v rámci lekce informační gramotnosti s dětmi probírat čtenářství, vytváření nějakých čtenářských strategií, čtenářských deníků, když se bavíme vlastně také třeba o zase oblíbených knihách, o uchovávání si nějakých informací o svých přečtených knížkách. Takže pro tohle je tahle aplikace dobrá ve chvíli, kdy zase děti třeba si mohou přinést svoje vlastní tablety nebo má knihovník k dispozici několik tabletů, tak v rámci skupinové práce je možné, že si děti zase vytvářejí nějakou svoji společnou ilustraci k nějaké knize nebo že si zakládají třeba několika stránkový čtenářský deník, který je výsledkem nějaké společné práce v rámci té čtenářské lekce. Tady ten edukační potenciál vidím především v té rovině reflexe, kdy vlastně se ten žák stává na chvíli literárním tvůrcem a může vlastně tu svoji fantazii až jako v nepřebrané množství projevit práci s tou technologií. Nebo se tady díky tady té aplikaci dá dobře využít individualizovaného postoje přístupu k dětem, k žákům v rámci práce s heterogenní třídou, kdy mohu ten tablet, který mám k dispozici, tak třeba dát dětem, které jsou nadanější, mají třeba už dávno přečtenou část příběhu, který ty ostatní děti teprve dočítají, takže zase vlastně individuálně lze s těmi dětmi pracovat
tím, že jim nabídnu na té technologii nějakou alternativní možnost práce s tématem. Tak jako další vhodné nástroje pro rozvoj čtenářské gramotnosti zase z úplně jiného úhlu pohledu jsem vybrala vlastně nahrávací zařízení nebo nahrávací software Smart Voice Recorder, který je vlastně dobrý pro to, když potřebujeme a chceme s dětmi pracovat na tématu, které vidíme, nebo které vidí tu informační a čtenářskou gramotnost z úhlu pohledu hlasu nebo slova. Je to dobré třeba zařadit v rámci lekce o audioknihách nebo vůbec o čtení, o poslechu, jako určité recepci literárního textu nebo i odborného textu. A děti můžou vlastně díky tady tomuto nástroji si také vyzkoušet sami nahrát si část třeba knihy, kterou mají k přečtení v rámci lekce nebo část nějakého příběhu a potom si vlastně povídat v rámci diskuze o tom, jaké to je, když slyším svůj hlas, jak je náročné vytvářet třeba audioknihy a jaké to je, když vlastně posloucháme příběhy z nějakých médií, jak je důležité, aby ten člověk, který ten příběh vypráví, měl třeba dobře nastavený hlas, neměl žádné vlastně problémy logopedické a tak dále. Takže dá se vlastně v rámci té lekce čtenářské pracovat i tady s těmito nástroji, které jsou na nahrávání zvuku. Je jich docela velké množství, vybrala jsem jenom jeden. Tak když budeme pracovat s nějakými většími dětmi, už třeba žáky druhého stupně nebo žáky střední školy, tak bych v rámci lekcí o čtenářské gramotnosti nebo zaměřené na čtenářskou gramotnost nebo vůbec na kritické čtení vybrala tady nějaké webové nástroje nebo portály a z nich bych doporučila třeba portál, online portál české literatury. Ten portál je velmi rozsáhlý, protože obsahuje vlastně velké množství nabídky současné literatury. Vlastně jsou tam jednak ukázky některých textů, jsou tam potom seznamy autorů, jsou tam vlastně takové možnosti seskupovat různé autory, různé knihy k sobě do takových jakoby skupin, které mají nějaké společné jmenovatele. Takže i s tímhle se dá docela dobře pracovat, kdy vlastně děti na základě znalosti tady toho portálu a práce s ním se seznamují vlastně komplexně s nějakou oblastí čtenářství, čtení s porozuměním. Tady jsem jenom na ukázku dala vlastně screenshoty z některých z těch částí portálu. Je tam vlastně taky určitá struktura toho celého, takže dá se v tom dobře vyznat. Jsou tam vlastně novinky, takže dá se dobře nastavit třeba i ta čtenářská lekce na nejnovější literaturu v knihovně, v knihovním fondu, což je možná i z hlediska vlastně zase toho, jak chceme dostat ty starší děti do knihoven, zajímavé a lákavé téma. Chtěla lákat je na ty novinky, které v knihovně máme. Zase jsem to tady provázala s tím edukačním potenciálem, který má tohleto téma v rámci toho trojfázového modelu učení. V evokaci se dá ten portál vlastně dětem ukázat. Na chvilku mohou i na svých zařízeních vlastně jim brouzdat, podívat se, co tam všechno je a vyhledávat si třeba nějaké nové knihy, se kterými se potom bude v rámci lekce o vyhledávání třeba v katalogu dále pracovat. Takže dá se to opravdu provázat až takto konkrétněji. No, potom vlastně se dá pracovat přímo v tom portálu s některými ukázkami nových knih různých žánrů, takže tam se dají z toho vytáhnout nějaké drobné ukázky. Každé skupince se dá třeba, pokud máme teda více tabletů i v knihovně, dát nějaká jiná ukázka. Děti s ní pracují a pomocí třeba metod kritického myšlení, já jsem tady vybrala insert, čtou ty ukázky a hledají v nich odpovědi na otázky, které vyvstávají z toho textu. V reflexní fázi se dá vlastně ověřovat zase u dětí jejich kompetence, kterou získali díky té lekci, zaměřené třeba na vyhledávání, že vlastně děti tam hledají autory, s nimiž pracovali v rámci vyhledávání třeba v katalogu a dohledávají si nějaké informace. Těch portálů je více, nebo možností, které se takhle dají využít, i z hlediska třeba aplikací je více, podobnou aplikací, která pracuje zase se schopností vybírat si různé knihy, pořádat je do různých celků, je třeba aplikace Booksy. Ještě bych tady upozornila na jednu aplikaci, která je sice trošku regionálně zaměřená, protože je to aplikace zaměřená na
Brno, ale pokud jsou mezi účastníky dnešního webináře lidé, kteří tady v okolí žijí, pracují a vlastně používají třeba reálie Brna při své výuce, tak je to velmi vhodný nástroj se do lekcí informační gramotnosti zaměřených třeba na to místně zakotvené učení, což je taková zase docela zajímavá forma přístupu ke vzdělávání dětí i v knihovnách, tak aby si uvědomil, že vlastně žijí v nějakém místě, které má určité konotace, určité hranice, že je dobré vlastně poznávat postupně od těch nejjednodušších hranic až po ty vzdálenější. Takže hranice města můžou být pro děti i pro žáky vyšších stupňů škol třeba reflektovány na základě tady tohoto portálu, kde se dá velmi dobře pracovat vlastně s místopisem Brna, který je vždycky rozkrýván podle autorů, kteří žili v jednotlivých ulicích a pod těmi autory se potom skrývají jednotlivé básnické texty. Takže velmi dobře se to dá zase stáhnout na nějakou lekci čtenářství zaměřenou třeba na recepci básnických textů nebo na komparaci různých žánrů uměleckého textu nebo i třeba textu odborného, podle toho, jak vlastně zase knihovník si to téma vybere. Dalším takovým nástrojem, který můžeme použít při edukaci starších dětí, jsou potom nástroje na vytváření digitálních příběhů. Je to velmi populární teda téma storytelling. Těch nástrojů existuje zase nepřeberné množství. Jsou dostupné pro všechna zařízení i podle operačních systémů. Některé jsou zdarma, jiné jsou samozřejmě placené. Je potřeba se vždycky podívat a pod těmi kritérii vlastně přistoupit. Úhlem pohledu těch kritérií vlastně zhodnotit tu danou aplikaci nebo ten daný nástroj. Já jsem tady vybrala zase jeden z možných nástrojů, vybrala jsem Toontastic, který umožňuje vlastně vytváření jednoduchých příběhů podle toho, jak zase máme nastavenou třeba tu lekci informační gramotnosti a může to být vlastně součástí nějaké reflexe, kdy vlastně otevřeme nějaký příběh a děti potom pracují vlastně s jinou formou toho příběhu, kdy vlastně upřednostňují třeba tu výtvarnou složku nebo tu složku vlastně animační. A zase umožňujeme vlastně pracovat různě a kvalitně i dětem, které třeba nemají tak dobrou tu čtenářskou gramotnost zatím, ale jsou třeba zase šikovnější v té oblasti, já nevím, estetiky nebo výtvarného cítění nebo takové práce vlastně tady s těmi aplikacemi. Když bych to měla zase provázat do toho trojfázového modelu, tak zase v té fázi uvědomění se dá pracovat s nějakou základní ukázkou čteného textu nebo textu, který si poslechneme v rámci úvodní části lekce a potom se vlastně třeba dá pracovat ve skupině, kde se díky té skupinové práci zase u dětí rozvíjejí i klíčové kompetence komunikační, interpersonální. Takže zase se tam vlastně provazuje ta vzdělávací složka s tou kompetenční. Je to vhodné právě i pro ty děti se speciálními potřebami, kdy vlastně rozdělíme do těch skupinek ty děti tak, aby byly schopné vlastně docílit toho našeho výstupu, který jsme si v té lekci přece vzali. No a v té reflexní části můžeme využít tady ten nástroj zase jako ukázku vlastně nějakého jiného způsobu práce s textem, vlastně vytváření, publikování nějakých myšlenek, publikování vlastně informací v podobě digitálního příběhu. Takže zase je to výstup, který rozvíjí v těch dětech kompetence ve vztahu k digitálním technologiím. Další oblastí, kterou můžeme používat, nebo další nástroj, který můžeme rozvíjet v lekcích informační gramotnosti, jsou nástroje Google. Já jsem tady vybrala Google Earth. A nevím, jestli teď bych poprosila zase kolegyni Pavlu, jestli by mi tam nastavila otázky, které jsou připravené, nebo otázku, která je připravená do tohoto slajdu. Já bych se vás chtěla zeptat, jestli teď samozřejmě předpokládám, že znáte Google Earth a chtěla bych se vás zeptat, jestli nebo pro jaké téma, když byste byli učitelé nebo lektoři v knihovně nebo v jiné vzdělávací instituci, byste využili některý z produktů nebo z nástrojů nebo ze vzdělávacích prostředků, které Google Earth nabízí. Máte je tady některé před sebou, tak jestli byste tak narychlo dokázali napsat do chatu, co byste využili
pro nějaký velmi konkrétní edukační prvek pro rozvoj informační gramotnosti v nejširším slova smyslu. Regionální zajímavosti. Tak objevují se tady regionální zajímavosti. Výborně, to znamená zase pro vazbu toho, té informační gramotnosti s poznáním toho regionu, se schopností vnímat informace, které ke mně z regionu přicházejí a reflektovat je a nějak je publikovat dál, dobře. Vyhledávání informací, určitě. Vyhledávání informací v nejširším slova smyslu je právě cílem použití tady tohoto zajímavého a neúplně zase na tradičního zdroje pro práci s nejrůznějšími cílovými skupinami. Zase se tady zase nabízí samozřejmě práce jak s těmi staršími dětmi, tak i s dospělými, se seniory, kdy vlastně ten nástroj umožňuje vlastně ty virtuální prohlídky i historie, takže dá se na tom postavit zajímavá i komparativní výuka. Děkuju moc. Takže základní rysy bychom asi tušili. Můžeme dát otázku pryč. A tento nástroj nebo vlastně nástroje Google jsou velmi zase široce použitelné, takže jsem je spíš sem dala, protože to nechávám vám k vašemu sebevzdělávání, abyste se do toho prostředí podívali a zkusili si sami vybrat, co by se vám pro vaše vzdělávací aktivity mohlo hodit, protože je to opravdu široké pole. Součástí tohoto je vlastně i možnost využít nějakých videí, videotutoriálů, zajímavých jakoby příběhů, které jsou prostřednictvím videa zprostředkovávány cílové skupině, kterou člověk má jako vzdělávací a dá se s tím opravdu velmi dobře pracovat. Ta výuková videa jsou hodně návodná, takže dá se hodně vlastně i naučit v rámci lekce informační gramotnosti pracovat vůbec s těmi nástroji. Nejenom, že se to použije jako druhotně pro nějaké další použití, ale použije se to jako vzdělávací obsah celé lekce, vůbec naučit se pracovat s těmi nástroji. Takže tohle je spíš něco, co se týká i starších dětí a je to velmi užitečné. Postupně vlastně přes ten Google se dostáváme k tématu dokumentové gramotnosti, kdy já jsem tady zase vybrala jednu zajímavou věc, která pracuje zase trošku s tím místopisem, s místně zakotveným vnímáním světa, života a reality. A je to vlastně webový prohlížeč nebo interaktivní aplikace Místa paměti národa. Možná i někteří z vás znají, protože je to zase aplikace, kterou vyvíjí společnost Postbellum a je to něco, co velmi zasahuje do vlastně současné, do moderní české historie a ukazuje nám to vlastně tu naši nedávnou minulost v nějakém jako velikém a zajímavém kontextu. Protože je to konkretizovaná práce vlastně s lidmi, s orální historií, to znamená s lidmi, kteří namluvili příběhy, jimiž prošli během svého života a tyto příběhy jsou potom dokládány různorodými dokumenty, ať už jsou to fotografie nebo nějaké mapy nebo zajímavé vlastně dokumenty z osobního života těch lidí. Takže zase to můžeme použít pro lekci zaměřenou právě na dokumentovou gramotnost, která je ještě šířeji potom zaměřená na nějaké historické třeba materiály a komparaci třeba se současnými dokumenty a s jejich podobou. Zároveň to vlastně podporuje také v dětech kritické vnímání mediálních sdělení, protože to, jak se pracuje s tématem moderní historie v médiích a vlastně tady na té aplikaci, tak se to dá velmi dobře využít pro postavení nějaké části vzdělávacího obsahu. Tady jsem vám jenom ukázala, jak vypadá to prostředí. Je to vlastně zpočátku vzdáleně viděna vlastně mapa světa, Evropy, České republiky a když rozkliknete ty jednotlivé vlastně oranžové čtverce, tak se vám až do podrobností vlastně ukážou jednotlivé příběhy lidí, kteří jsou v rámci té paměti národa zachycení. A s nimi se tam potom pracuje, s jejich dokumenty, s jejich životními osudy. Takže velmi zajímavá a krásná pomůcka do výuky dokumentové gramotnosti nebo i právě do výuky informační gramotnosti nebo mediální gramotnosti. Zase, když bych to provázala s tím edukačním potenciálem, který má tahle aplikace, tak v evokaci můžeme ukázat žákům
tady to rozhraní pro nějakou výchozí motivaci společného povídání si nebo společné práce nad tématem v rámci další části hodiny. Dá se vlastně ukázat i několik fotografií každodennosti a navázat vlastně, nastolit takovou atmosféru, která potom bude součástí celé té lekce. V rámci uvědomovací fáze výuky se dá pracovat ve skupinách nebo individuálně, kde vlastně děti sdílejí společně ty čtenářské prožitky na příbězích, které vyberete, a vlastně dochází k tomu, že potom v rámci diskuze se srovnávají jednotlivé příběhy a vlastně vytváří se takový plastický obraz o tom, jak ta nedávná česká historie je vlastně velmi rozvrstvená, různorodá a hodná vlastně zkoumání a zájmu čtenářského u těch dětí. Takže podporuje se vlastně i taková ten vztah k tomu čtenářství třeba těch historicky zaměřených textů nebo moderní historie, a nebo vůbec i vztah k tomu zajímat se o mediální sdělení, o to, jak média informují o životě a o společenském dění, nejenom současném, ale i tak retrospektivně nedávném. A v té reflexní části se dá ten příběh zařadit potom jako součást nějaké vlastně výuky, která třeba nemusí být vůbec nastavená do toho historického úhlu pohledu, ale dá se použít jako vlastně příklad toho, že dokumentem může být vlastně i ten orální historický nástroj, který tuhle tu orální historii přibližuje a vlastně rozvrstvuje potom ty dokumenty i do podoby těch fotografií a dalších osobních věcí. Takže zase pro rozšíření nějakého povědomí žáku o tom, jak pracovat s dokumentem a co všechno je vlastně dokument a jak, odkud se k nám ty informace dostávají a jak s nimi pracovat. Od té dokumentové gramotnosti se dostáváme už potom k té gramotnosti mediální, což je přirozené a já už před chvílí jsem vlastně mluvila i v souvislosti s pamětí národa o tom, že se dá využít k reflexi nějakých mediálních sdělení. V rámci výuky mediální gramotnosti existuje nejrůznější velké množství materiálů, které jsou tady využitelné. Já jsem tady vlastně neuvedla jeden ze zdrojů, který pro výuku mediální gramotnosti lze v knihovnách i v jiných institucích vzdělávacího charakteru využít, a to je portál Mediagram, který vznikl také tady na KISKU a je to vlastně původně studentský projekt. Jehož cílem bylo vytvořit komplexní přehled vzdělávacích nástrojů a připravit vlastně metodické materiály pro výuku mediální gramotnosti v nejrůznějších oblastech. To znamená v oblastech týkajících se třeba světového, já nevím, zeměpisu, politických map, týkajících se historie, týkající se třeba českého jazyka, prvouky a tak dále. Takže Mediagram.cz, můžete se tam podívat a ve chvíli, kdy budete chtít nějaké téma v rámci mediální gramotnosti rozpracovat do nějakého předmětového ukotvení v rámci třeba práce s dětmi, s nějakým konkrétním předmětu, tak je to možné. Co se týká obecně mediální gramotnosti, tak já jsem vybrala tady několik typů nástrojů, které se pro práci s médií a s mediálním obsahem dají využít. Tím prvním, co jsem vybrala, tak je aplikace Evernote. Může se vám jevit jako nesmyslná, proč to vlastně vybírám zrovna tady pro tohleto téma, ale je to proto, že ve chvíli, kdy pracujeme s dětmi v rámci lekce nad nějakým mediálním produktem, děti čtou nějaké mediální sdělení, komparují jednotlivé typy, třeba novin, z různých úhlů pohledu se dívají na nějaké téma, které vy jim připravíte dopředu, tak vlastně ty děti, starší žáci, mohou použít vlastní zařízení dotyková, která mají na to, aby si vlastně díky Evernote vytvářeli různé poznámky, záznamy k tomu, o čem mluví a s čím pracují třeba ve skupinách, a vlastně ty poznámky si potom sdílejí a ve chvíli, kdy dochází k nějaké reflexi, tak je možné potom vlastně využít těch poznámek, které si v tom Evernote děti udělali jako nějaké pomůcky pro výstup z té lekce. Tím, že si ty poznámky vytvářejí, že si něco zapisují, tak samozřejmě se zároveň tím i učí a zůstávají jim nějaké informace uložené, alespoň do nějaké chvíle, kdy je třeba ve škole, mohou ještě s učitelem potom znovu otevřít a to téma nějak ještě dokončit. Když bychom to zase provázali s těmi trojfázovým modelem učení, tak v uvědomovací fázi tedy si vytvářejí děti poznámky k mediální kauze, která je předmětem lekce mediální gramotnosti, a
vytváří si tam vlastně nějakou přípravnou fázi k odpovědím na otázky, které třeba vy jako lektoři jim dopředu k řízenému čtení nějakého toho mediálního sdělení připravujete nebo nachystáte. A v té fázi reflexy si vlastně navzájem děti porovnávají své poznámky. Ve chvíli, kdy pracují se stejným textem, tak je určitě zajímavé potom sledovat jejich vlastní mediální reflexy toho, co k ním z vnějšího světa přichází, a dá se rozvinout zajímavá diskuze, protože vlastně i vy jako lektoři potom můžete u dětí vytvářet nějakou korekci těch neúplně správných odpovědí, případně nechat děti, aby si navzájem korigovali ty své vlastní poznámky, svá vlastní vyjádření. Takže vytváří to vlastně zase i tu podporu rozvoje klíčových kompetencí, což je v lekcích informační gramotnosti zase jedna z oblastí, která je žádaná a o níž se také mluví. No a to konektivistické učení vlastně tady tím, že děti pracují částečně i vlastně s těmi sděleními přímo mediálními, přímo třeba na těch svých zařízeních, tak se to také podporuje. Ale o konektivistickém učení bychom se tady museli zase mluvit velmi dlouhou dobu, protože je to něco, co zaslouží větší pozornost než nějaké moje dvě věty. Další nástroj, který je velmi vhodný pro rozvoj mediální gramotnosti u jakékoliv cílové skupiny, ať jsou to malé děti, dospělí nebo seniori, tak jsou určitě nástroj, tak je to také YouTube, protože tady toto prostředí nám nabízí ohromné množství nejrůznějších materiálů, které se dají pro výuku mediální gramotnosti využít. Já jsem tady zase nastavila, nebo jenom jsem tak natypovala, otevřela oblast třeba reklamy, reklamních sdělení a vůbec kritického přístupu k informacím v reklamě a s tím provázanou etikou, která se reklamy dotýká. Takže třeba je možné postavit tu lekci informační gramotnosti, takže vytvoříte si prostřednictvím YouTube, nebo vytvoříte si takovou sadu reklam, které si dopředu nachystáte, s dětmi se na ně podíváte, na ty reklamy, a začnete s tím pracovat, aby si zase uvědomili, že je potřeba kriticky přistupovat k určitým informacím, hodnotit je a vlastně selektovat podle kritérií, která si společně s dětmi nastavíte. Velmi dobře se to dá opravdu na tom YouTube udělat, navíc je to něco, co zase je pro děti naprosto samozřejmým zdrojem informací. Každé druhé dítě dnes tady s tímto prostředím pracuje, žije s ním, je s ním žito, stahuje tam různé informace, hudbu a tak dále. Takže je to něco, co zase provazuje ten reálný svět toho dítěte s tím světem školy nebo učebního prostředí nebo neformálního vzdělávacího prostředí v případě knihovny. Edukační potenciál YouTube je tedy dost velký, v podstatě nepřeberný. Ve chvíli, kdy používáme zase tu trojfázovou výuku, tak v evokační fázi můžeme pustit dětem nějakou reklamu nebo nějaký jiný produkt a pracujeme tedy s prekoncepty dětí, to znamená s nějakými jejich představami, s nějakými jejich zkušenostmi, které mají s reklamou, s etikou, s etickým přístupem, s klamavou reklamou a tak dále. Takže na tom se dá opravdu udělat ta motivační, ta evokační fáze. Dají se připravit nějaké zajímavé otázky, které v dětech vyvolávají potom vlastně tou dál s tím tématem pracovat. Ve fázi uvědomění potom pracujete s nějakým mediálním sdělením a zase ve skupinách je děti analyzují, hodnotí, používají k tomu zase třeba ty svoje dotyková, ta svoje dotyková zařízení, vytvářejí si tam zase ty své poznámky nebo nějaké krátké komentáře a nebo i nějakou písemnou reflexi, pokud je to vhodné. Takže je proto opravdu velmi otevřená možnost. Tak blížíme se k poslední části webináře, kterou bych chtěla věnovat oblasti, jež je pro knihovníky, pro učící knihovníky zatím trošku novinkou, ale myslím si, že je to něco, s čím se budou setkávat stále více a je potřeba tohleto téma do knihoven a do vzdělávání v knihovnách určitě dostat a nejenom tam. Je to vlastně oblast informační gramotnosti a informačního vzdělávání zaměřeného na děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Já jsem tady vlastně vám chtěla přiblížit jednu obrovskou
zkušenost, kterou jsme získali zase v rámci projektu Interes, a to je seznámení se společností iSEN. Je to zase skupina nadšených lidí, kteří se rozhodli, že pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami budou vytvářet edukační materiály, digitální vzdělávací materiály, tak, aby děti s jakýmikoliv problémy, i třeba s tělesnými handicapy, byly schopné vlastně dosáhnout určité míry kompetencí a byly schopné se rozvíjet v oblastech, ve kterých se rozvíjet mohou. Vlastně ta společnost vytváří velké množství nejrůznějších materiálů pro děti od předškolního věku až do děti třeba až pro děti na druhém stupni základní školy. Takže pokud by vás tohle téma zase zajímalo a cítíte, že byste potřebovali do svých vzdělávacích lekcí vnést nějaké prvky právě pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami, tak tohle je to skvělé místo, kam se můžete uchýlit, protože mnoho z těch materiálů, které iSEN poskytuje, jsou v češtině, že dá se s nimi pracovat přímo. Je pravda, že iSEN je zaměřený na operační systém iOS, ale i tak se tam dá najít spousta dobrých rozvojových vzdělávacích materiálů. Heterogenní třída, to je vůbec velké téma toho současného vzdělávání, takže myslím si, že pokud se knihovník dostává opravdu do toho vzdělávacího procesu, tak je celkem běžné, že mu do knihovny přichází třída, která je heterogenní, která opravdu je třídou, v níž jsou děti s nejrůznějšími vzdělávacími potřebami, kde jsou děti integrované, kde vlastně můžou být i děti, s nimiž přichází asistent. To znamená, tam už i ta péče o tu vzdělávací složku v rámci té lekce musí být malinko jiná, než ve chvíli, kdy pracujeme s dětmi stejnými. A je samozřejmě náročnější i z hlediska přípravy na tu lekci, i potom z hlediska vedení té lekce. Takže velmi obdivují nejen učící knihovníky, ale i knihovníky, kteří pracují a dobře pracují právě s heterogenními třídami. Protože je to potřeba opravdu promyslet a mít k tomu i nějaké vzdělání, nějaké kompetence získané zkušeností i nějakým teoretickým podkladem. Já jsem tady vybrala pro ten dnešní webinář jednu zajímavou edukační hru, interaktivní, jmenuje se Tablexia a je to takové zvláštní slovo, které když si rozdělíte, tak vznikne z něho tablet a dyslexia. To znamená, že ta hra je vlastně určena pro děti, které jsou dyslektické a pomáhá jim vlastně procházet určitou fází seznámení se s textem, s příběhem, prostřednictvím této interaktivní formy, nejenom, že čtou dlouhé texty, ale čtou spíše kratší texty, takové bubliny, návody, které vlastně jim potom pomáhají projít tím příběhem. Ten příběh je zaměřen na takovou detektivní zápletku, děti se stávají detektivy a řeší vlastně několik důležitých úkolů a prochází takovými 6 rozhodovacími a náročnými situacemi, které v nich rozvíjejí kognitivní schopnosti. Přitom se vlastně můžou také rozvíjet schopnosti hledat informace, porovnávat informace, stanovovat si určité strategie, hledání řešení, vytvářet vlastně rozhodovací procesy, protože vlastně v rámci toho detektivního příběhu jsou často děti stavěny do situace, že musí rozhodovat o tom, co budou dělat. Cílem je vlastně posílit v těch dětech takových 6 kognitivních schopností, hlavně samozřejmě sluch, prostorovou orientaci, zrakovou pozornost a paměť, tak, aby děti byly schopné vlastně potom dále fungovat v tom reálném prostředí. Jak tu Tablexi můžete využít zase v rámci lekce informační gramotnosti ve chvíli, kdy máte třeba k dispozici nějaké tablety nebo kdy vlastně můžete s dětmi společně pracovat se všemi třeba na tomhletom příběhu. V té uvědomovací fázi se dá zase vlastně dětem, které mají dyslexii a jich třeba 2 jsou 2 nebo 3 v té vaší skupině, tak se jim dát do rukou dotykové zařízení a předložit jim vlastně ten příběh jako alternativu k tématu, které vy si zvolíte v rámci své lekce. A tím tématem by v tomto případě mohla být vlastně detektivní literatura pro děti třeba ve věku
mladšího školního nebo i staršího školního. Takže vlastně vy se bavíte společně o tom, co je to detektivka, co je to dodružný detektivní příběh, jaké má rysy, co se odehrává, jak ji reflektovat, jak ji provazovat s tím, co se děje třeba v reálném světě. A děti, které vlastně čtou bez problémů, tak můžou používat čtený text, vyberete jim třeba nějakou část nějaké zajímavé nové dětské detektivní knihy a děti dyslektické mají alternativu v této podobě, v podobě této hry. V reflexní části můžete vlastně to téma, které jste si pro lekci vybrali, uzavřít tím, že vlastně jednotlivé skupiny dětí, které pracovaly buď s textem psaným čteným, nebo vlastně s tady s touhle interaktivní hrou, se potom mohou ve společné diskuzi dobrat k nějakým výstupům o tom, jak může vypadat detektivka, kdo je detektiv, jaké má vlastnosti a jakými vlastně metodami a přístupy se dá vůbec detektivní příběhy sledovat. Takže si ty děti vlastně vzájemně můžou i vyměnit své zkušenosti a ukázat si to, s čím pracovali v průběhu lekce. Těch interaktivních her existuje docela velké množství. Je pravda, že, ne, že většina jich je zatím v angličtině. Postupně vznikají i v České republice skupiny nadšenců, které překládají ty hry do českých mutací, do české jazykové mutace, jako je třeba tady ta hra Potopa. Takže můžete se zase podívat a využít ji třeba zase pro nějaké jiné téma. Určitě se nějaké najde i v rámci rozvoje čtenářské informační gramotnosti. Poslední skupinou žáků nebo dětí nebo uživatelů, které bych se chtěla věnovat, tak jsou děti ze sociálně znevýhodněného prostředí. I ty vlastně přicházejí k vám do knihoven nebo jsou vlastně dětmi, které jsou vzdělávány a mohla by jim být věnována také speciální péče, speciální pozornost, protože právě neformální prostředí může být pro tyto děti velmi stimulujícím a aktivizačním prostředím pro jejich nějaké seberozvojové potřeby. Tyto děti by měly být zase edukovány v lekcích informačního vzdělávání takzvanou situační pedagogikou nebo nástroji situační pedagogiky, která vlastně vyplývá, vychází z principu, že tyto děti potřebují vlastně veškerý edukační obsah mít provázán s každodenním životem. Prostě k čemu mi to je, k čemu já to teď použiji, já teď chci vidět hned výsledek toho, proč to dělám. Čili poznatky jakoby výukové provazovat i hned do každodenního života. Tyhle ty aktivity s dětmi ze znevýhodněného prostředí by měly často vycházet také z přirozenosti těch dětí a mohly by být jakoby provazovány právě s dovednostmi, kterými tyto děti oplývají, víc než třeba děti, které vyrůstají v sociálně výhodném adaptovaném prostředí. Já jsem vybrala pro takovou zase jednu typickou věc, která se dá v práci s dětmi třeba i v nízkoprahových centrech použít. Je to hra Sims, kterou mnozí z vás určitě znají, protože je to hra, kterou prochází současná mládež, úplně bych řekla plošně, a má mnoho částí, mnoho dílů, mnoho verzí a umožňuje vlastně vytvářet virtuální svět, virtuální příběhy, virtuální životní osudy postavám, které si děti definují, prostředí, které vytvářejí. Vytvářejí tam vlastně pracovní návyky, vytvářejí vlastně mezilidské vztahy mezi těmi postavami. Takže tahle ta hra se dá velmi dobře využít pro to, když chceme s dětmi vlastně řešit jednak třeba běžné situace i nahrazovat vlastně třeba tu mediální gramotnost nějakým jakoby příběhem, který je reflektován, nebo mediální kauzou, která je reflektována do příběhu, které si vytváří samotné děti. Ty děti vlastně můžou i tady na základě té hry pracovat s běžnými návykovými situacemi a tyhle ty běžné situace, návyk do nich je v dětech prostřednictvím této hry podporován. Podobnými hrami, jako je Sims, jsou potom hry, kdy se děti učí starat se o nějaké zvíře na různé úrovni. Zase jsou to hry určené jak pro ty úplně malé děti, třeba 3-4 leté, tak i pro ty děti třeba už školáky. Takže i ve chvíli, kdy chcete pracovat, věnovat se dětem ze sociálně znevýhodněného prostředí, tak i tenhle typ her se dá do těch dotykových zařízení a nebo i do počítačů vlastně dát, stáhnout, nakoupit a s těmi dětmi potom probírat určitá témata a provazovat je právě s těmito hrami.
Tak, potom jsem tady ještě vybrala zase aplikaci pro digitální storytelling, který je právě zaměřen na děti ze sociálně znevýhodněného prostředí. A tou jednou z těch aplikací je třeba aplikace, která je zaměřena na vytváření komiksů. A zase je to aplikace, se kterou můžou pracovat i děti, které nemají moc rozšířenou nebo rozvinutou digitální gramotnost, takže ten edukační potenciál je tam velký a vidíte zase tady na základě ukázky, že zase se dá třeba pracovat s nějakým krátkým textem, se kterým dětem čteme. Je to cokoliv, může to být jakýkoliv text, který je jim nějakým způsobem blízký a to je podmínka, aby těm dětem blízký byl, blízký jejich vnímání světa a v části reflexivní se dá potom pracovat, takže se vlastně ta tvorba komiksu provazuje s četbou a sleduje se nějaké srovnávání toho, co děti četly a jak to potom do toho komiksu dokázali interpretovat, jak vlastně ty informace vnímají, interpretují a jakým způsobem je dokáží dále publikovat. Tak, tohle je všechno ode mě. Probrali jsme společně pár tipů, nebyly to ucelené lekce, ale spíše náměty na to, jak se věnovat určitým směrům informační gramotnosti s použitím sdílených materiálů, digitálního obsahu. Těch typů je samozřejmě velké množství, já jsem vybrala jenom takové ty nejznámější, ty, se kterými můžete běžně začít pracovat, aniž třeba máte nějaké velké zkušenosti pedagogické a provazovat je s tím, jak máte nastaveny třeba své myšlenky o tom, jak by měla vypadat čtenářská nebo mediální nebo informační gramotnost v pojetí vašem z hlediska toho, jak vy pracujete ve své knihovně, nebo jak byste si představovali ve chvíli, kdy jste studenti, nějakou takovou práci dělat. Tak máme vlastně minutu do skončení webináře, tak bych možná se vás zeptala, jestli máte nějaké dotazy, se kterými byste se na mě chtěli obrátit. Klidně mi je sem pište. A ve chvíli, kdy budou náročné, tak bych možná vás poprosila, abychom je řešili třeba individuálně přes mail. Máte tady před sebou moji mailovou adresu, tak ve chvíli, kdy to budou třeba nějaké metodicky zaměřené dotazy, tak určitě se vám ráda ozovu a můžeme to společně probrat jinými nástroji, jinými cestami. Tak ještě chvilku počkám, jestli jsou nějaké dotazy. Dotazy nejsou, tak vám poděkuju, že jste tady vydrželi tu hodinu. Doufám, že jste si odnesli aspoň několik tipů pro využití ve své profesi nebo pro přemýšlení nad tím, jakou podobu informační vzdělávání může v kontextu dotykových anebo vůbec vzdělávacích technologií mít. A doufám, že se s tímto tématem my budeme setkávat i nadále, protože je to téma, které bude určitě rezonovat i nadále vzdělávacím prostředím, ať už se odehrává v knihovně, ve škole nebo nějaké jiné instituci. Odpoledne, ještě než tady dodělají prezentaci, tak slyšíte mě dobře, se zeptám. Můžete mi prosím napsat do chatu, zda mě slyšíte? Výborně. Tak vypadá to, že ano. Tak já vás zdravím, moje jméno je Marie Indráková a dneska bych ráda navázala na Pavlínu Mazáčovou a společně bychom si tady popovídali něco o tom, kde vlastně hledat inspiraci při tvorbě lekcí informačního vzdělávání. To znamená, kde hledat konkrétně už vytvořené materiály. Než vám tady ukážu nějaké zdroje, tak takové jako zamyšlení, proč vůbec tedy ty materiály sdílet. Když něco vytvoříte, tak proč to dávat k dispozici ostatní. Tak ten hlavní princip toho je podpořit takzvané otevřené vzdělávání, což vlastně
Vy víte, co to je, protože jsme teďka v týdnu otevřeného vzdělávání, takže to určitě znáte. A kromě tady té iniciativy otevřené vzdělávání existuje třeba i iniciativa Otevřeno, která vznikla tento rok od září na Pedagogické fakultě, kdy právě i studenti pedagogiky by rádi tady to, ty otevřené vzdělávací zdroje, otevřené vzdělávání, debatu o vzdělávání propagovali. Takže pokud se o tuto problematiku zajímáte, tak sledujte nejenom ten web otevřené vzdělávání, kde je spoustu zdrojů, je možnost tam odbírat newsletter a podobně, tak třeba se mrkněte i na stránky nebo na Facebook té iniciativy Otevřeno, kterou dělají studenti Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. Tak, teďka přichází právě ta otázka, proč ty materiály sdílet. Je to z toho důvodu, že jednak si vlastně budujete nějakou svoji vlastní interní databázi vhodných zdrojů a vhodných materiálů, kdy se vám může stát, že se k tomu potřebujete vrátit a když už budete vědět, že to opravdu si někde jako budujete, tak máte jistotu, že na to nezapomenete. Prostě nezapomenete, co jste kdy dělali třeba před rokem nebo před dvěma. Je to také důležité kvůli nějaké jako sebereflexi nebo autoevaluaci, že se podívám, co jsem dělal já nebo můj kolega s tou samou cílovou skupinou minulý rok a zda to teďka třeba můžu použít nebo zda bych udělal teďka něco jinak a proč bych to udělal jinak, jestli se třeba změnila ta cílová skupina nebo ta cílová skupina je stejná, ale jako ty postupy vzdělávací už jsou jiné. Takže nějaká sebereflexe. Dále to hrozně pomáhá při tom, když si potřebujete ujasnit, co vlastně chcete těm uživatelům nebo studentům nebo klientům komukoliv předat. To znamená, jako z čeho chcete vycházet, z jakých metod, z jakých teorií a kdo je vlastně ta vaše cílová skupina, jak byste ji definovali, jak si myslíte, co ta cílová skupina, jaké jsou její vzdělávací potřeby a podobně. Takže takové jako ujasnění si psání si toho, co vlastně chcete učit. Také je to dobré, když potom jako knihovna nebo jako nějaká instituce žádáte o nějaký grant nebo o podporu z obce, od školy a podobně, tak už se můžete něčím prezentovat, už můžete říct, podívejte, my děláme s uživateli to a to a z těchto důvodů. Už máte prostě něco v ruce a už vám to může pomoci při psání nějakého grantu a projektu. Samozřejmě je to také skvělá propagace vás směrem k potenciálním čtenářům nebo k uživatelům knihovny, ke školám. Když školy na vašich webových stránkách uvidí, že vy ty materiály sdílíte, že co tedy vlastně jako těm uživatelům nabízíte, tak ta jejich poptávka se zvýší. No a samozřejmě je to dobré, když chcete navázat spolupráci s jinými knihovnami, to znamená, když si vyhledáte, že ta daná knihovna třeba někde ve vašem okolí dělá lekce informačního vzdělávání třeba pro sociálně znevýhodněné a ve vašem kraji, ve vaší obci taky máte tady tuto cílovou skupinu, tak můžete ji poprosit o radu, o nějaké setkání, můžete si vzájemně sdílet ty poznatky. Tak. Samozřejmě to má i nějaká možná úskalí. Mezi ty úskalí třeba patří to, že ne všechny ty materiály, co kde najdete, jsou jako tak kvalitní, abyste je mohli použít, nebo respektive se třeba hodí pro jiný druh cílové skupiny, pro jiný typ cílové skupiny, anebo prostě pro jiný kontext. Takže tam je trošku ta role vaše v tom složitější, že to musíte být schopni posoudit a říct si, jestli tady ten materiál použijí, anebo ne. A zkusit si třeba říct i jako, proč ho nepoužijí a případně ho nějakým způsobem jako modifikovat a podobně. Tak samozřejmě, když vy tvoříte ty materiály tak, a sdílíte třeba na webových stránkách knihovny,
tak je potřeba si hlídat, aby to jednak bylo pro ty uživatele snadno dostupné, to znamená, aby věděli, na co mají kliknout, kde na těch webových stránkách se to nachází. S tím také souvisí přístupnost a samozřejmě použitelnost, to znamená, jak třeba je tam uděláno vyhledávání, jestli ti uživatelé, pro ně je to jednoduché si tam něco vyhledat, nebo to naopak jako působí příliš složitě. Takže v jednoduchosti je krása, takže se doporučuje udělat opravdu jednoduché rozhraní pro vyhledávání, popřípadně nějaké pokročilé vyhledávání. Zamyslet se třeba nad tím, jestli tam umožníte vyhledávat podle těch metod, co jste zvolili, nebo podle cílové skupiny, nebo podle čeho. No a také je dobré, aby ty materiály byly aktuální, aktuálnost. Samozřejmě pokud ty materiály třeba vznikly v rámci nějakého projektu, který už skončil a vy tu databázi jenom udržujete, tak to samozřejmě jde taky, ale třeba jako upozornit ty uživatele, že nyní prostě už ta databáze není aktuální. No a takovým třetím bodem, na co je dobré myslet, je potřeba znát takzvané to licencování pod licencí Creative Commons, kdy vy tím, že nějaký materiál sdílíte, dáváte ho k dispozici jiné skupině, jedincům, tak vy si nastavíte, jak s tím materiálem oni mohou dále pracovat. Ta licence nabízí spoustu možností, spoustu variací. Jednou z nich je, že ten autor nebo ten, kdo to od vás převezme, tak by měl uvést, od koho to převzal, neměl by třeba za to požadovat finanční nebo neměl by to používat jako komerčně a případně by měl třeba dodržet, pokud to nějak upraví, tak dodržet právě tady tu licenci, tu stejnou, že uvede autora a nebude to používat komerčně. Já se ještě zeptám, pro jistotu vidíte tu moji prezentaci? Jo, dobře, děkuju. Tak. A nyní tedy přecházím k tomu, kde ty zdroje konkrétně najít. Rozdělila jsem to do takových pěti oblastí. Podívám se na zdroje, které vydává nebo dělají, zpřístupňují sami knihovny. Potom se podívám na takové zdroje, které jsou určeny spíše pro učitele, pro vzdělavatele, vychovatele a podobně, ale ze kterých samozřejmě knihovníci mohou také čerpat. Potom se zaměřím na nějaké celorepublikové iniciativy, projekty a podobně. Potom se podíváme na projekty, které vznikly tady na KISKu a také na studentské projekty, které se právě nějakými metodikami a metodami informačního vzdělávání zabývaly. No a v neposlední řadě se podívám na zahraniční zdroje, kde můžete čerpat i ze zahraničí. Tak, co se týká knihovnických databází, tak takovou tou jednou z těch největší je databáze tady brněnské knihovny Jiřího Mahena, která zpřístupňuje knihovníkům z celé České republiky možnost, aby mohli jednak sdílet své materiály a jednak se inspirovat. Bohužel tady ta databáze je přístupná pouze pro knihovny a knihovníky. To znamená, že je tam registrace, kde musíte uvést, z které knihovny pocházíte, ze které knihovny, kde pracujete. Výhodou je, že si můžete ale zřídit třeba jenom jeden uživatelský účet pro celou vaši knihovnu. A nemusíte si třeba už potom pamatovat vloženě pro vás, že máte všichni společný. Tady ta databáze je hodně rozšířená, najdete tam vlastně materiály, ta cílová skupina je tam od těch nejmladších po ty úplně nejstarší. Takže opravdu to informační vzdělávání je tam pokryté komplexně. Je tam možnost různého toho pokročilého vyhledávání. Mně se konkrétně líbí, že je tam možnost vyhledávat ty lekce podle toho, jakými klíčovými oblastmi rámcového vzdělávacího programu se zabývají. To znamená, když je někomu právě bližší tady to učitelování a ví, co jsou to ty vzdělávací oblasti RVP, tak může podle nich vyhledávat a může podle nich potom ty lekce stavět.
Samozřejmostí je vyhledávání dle názvu knihovny, dle data vložení, to znamená od těch nejaktuálnějších, nejpozději teďka vložených. No a ta databáze také umožňuje hodnotit a komentovat tady ty sdílené materiály. Je tam dána i určitá právě tím, že to teda není přístupné pro všechny, ale je to jenom pro ty knihovníky, tak nějaká je tam nastavená určitá míra té kolegiality a spolupráce. Jo, takže se třeba nemusíte stydět nebo obávat okomentovat něco, ohodnotit nějaký materiál, poradit a podobně. Tak to byla teda knihovna Jiřího Mahena, takže určitě knihovníkům to vřele doporučuji, ať se tam podívají. Jinak prezentace bude přístupná, takže tady ty odkazy, co všichni vidíte, tak potom si na ně můžete kliknout a podívat se na ně zpětně. Tak. Potom jsem tady vybrala metodiku z veřejné knihovny ve Vsetíně. Tady ta metodika vznikla v rámci spolupráce s naší kolegyní Dášou Chytkovou. A tady ta metodika je vystavená na principech právě kritického myšlení, o kterém jste uslyšeli v předcházející prezentaci. To znamená, že jsou tam použity ty metody, to znamená nějaký pětilístek, rychlý špion, diamant a podobně. Kromě tady těch metod tam najdete i velmi užitečné časovou dotaci, to znamená, jak dlouho zhruba tady ta lekce trvá, pro koho je určená, jaký materiál byl použit, to znamená, jaké zdroje ještě můžete dál dostudovat. Výborné je také tam popsána modifikace, to znamená, jakým způsobem tu lekci můžete si dále upravit, co třeba jako oni nevyužili, ale je možnost nebo je napadlo, že by se ta lekce dala ještě použít. No a nakonec je tam nějaké ohlédnutí a doporučení. Tady ta metodika je volně přístupná na webu, když pod tady tímto názvem normálně ve vyhledávači je k nalezení, nebo na stránkách veřejné knihovny v Vsetíně. Tak nyní se tedy již volně dostávám k těm databázím, určeným primárně tedy pro učitele a pro vzdělavatele, pro nějaké lektory. Určitě znáte RVP, metodický portál RVP. Někomu se v něm pracuje lépe, někomu hůře, má to nějaké své chybky, ale zase je to vyváženo tím, že je tam opravdu hodně moc nápadů, zdrojů, které jsou členěny do různých kategorií. Něco najdete v článcích, něco najdete ve Wikislovníku, něco najdete v odkazech, v digifoliích. Digifolia to jsou vlastně takové ucelené seznamy zdrojů na určité téma. Teďka úplně nově, mám dojem, že od včerejška, je tam vytvořený modul, který se jmenuje Obrázky. A tady ten modul má sloužit právě k vyhledávání obrázků, které jsou volně zpřístupněné pod licencí Creative Commons. Vlastně to funguje, pokud už určitě znáte i to rozšířené vyhledávání Google, které u obrázku právě nabízí zaškrtnout si, že chci vyhledávat pouze obrázky, které jsou pod touto licencí, tak RVP se inspirovalo a udělalo přímo tady ten modul nebo tady tu funkci implementovalo přímo do portálu. Pokud zbyde na konci čas, tak se na to můžeme potom společně podívat. Na technologie ve výuce, to znamená na tablety, počítače a podobně, je potom přímo zaměřen takzvaný S-pomocník, neboli učitelův pomocník, který je to takový blog, nebo také je tam soubor článků, je to teda součástí toho metodického portálu, ale je to tam trošku vypíchnuté právě proto, že se věnuje přímo jenom technologiím ve výuce. Takže kdybyste hledali nějakou oblast týkající se technologií, to znamená tabletu a podobně, tak běžte přímo na S-pomocníka.
Ještě řeknu ohledně dotazů, tak samozřejmě dotazy klidně pište do chatu a já potom na ně odpovím až na závěr toho mého povídání. Tak. Další databází, takovou hodně rozsáhlou, je databáze digitálních učebních materiálů, takzvaných DUMů. Tady ta databáze vznikla na základě výstupů ze vzdělávacích projektů operačního programu pro vzdělávání a konkurenceschopnost, který teďka vlastně skončil. A učitelé, jako jeden z takových povinných indikátorů bylo, aby právě učitelé nějaké tyto digitální učební materiály vytvořili a zveřejnili je takhle na těchto webových stránkách. Bohužel tady to taková určitá jako povinnost něco udělat, něco zveřejnit se projevila i na tom, že některé ty materiály nejsou moc kvalitně zpracované. Je jich tam tedy velké množství a právě ta kvalita je u některých hodně sporná, takže rozhodně stojí za to se do toho podívat, ale mít na paměti, že ne všechno může být třeba použitelné a zvláště třeba v knihovně, že, když je to udělané primárně pro školy. Dobré na tom je to, že tam můžete vyhledávat pomocí jednak těch vzdělávacích oblastí, jako člověk a svět, člověk a jeho a příroda, člověk a komunikace a podobně, ale také podle typu softwaru, který je třeba na to mít. Jo? Jestli je to třeba materiál, ke kterému potřebujete mít počítač nebo tablet, a jaký tablet, s jakým operačním systémem, jestli s Androidem, s iOSem nebo s Windowsem. Dobré je tady právě hledat ty věci týkající se čtenářské nebo digitální gramotnosti. To znamená, že pokud to vidíte v té prezentaci, tak jsem tam hledala, že jsem si zadala klíčové slovo čtenářská gramotnost, plus jsem tam ještě teda zadala, že chci tu vzdělávací oblast český jazyk pro první stupeň. Jo, takže v tom vidím právě ten průnik. No, pokud byste chtěli se podívat na takovou jako variantu tady těch DUMů, kdy server nebo portál ve škole si dal tu práci, že ty DUMy nějakým způsobem vytřídil, to znamená vyhodnotil je a snaží se budovat databázi jenom těch podle nich, co hodnotí jako ty kvalitnější zdroje, ty lépe zpracované. Takže portál ve škole, kde najdete už ty DUMy vytříděné a ohodnocené. Můžete si je pohodlně stáhnout, nebo můžete se podívat jenom na náhled a podobně. Osobně se mi tady ten portál líbí v tom, že má i mnohem jako příznivější nebo přívětivější to uživatelské rozhraní. Že se tam jako mnohem lépe vyhledává, nebo to i to vyhledávání prostě působí lépe. Taky když bude čas, tak se na to můžeme potom ještě podívat. Tak nyní už tedy přicházím k těm nějakým iniciativám, které vznikly na té celostátní nebo celorepublikové úrovni. Tak jednou z nich je databáze výstupů právě z těch projektů OPVK. To znamená, že tady pod tou adresou databáze.opvk.cz byste měli najít veškeré projekty, které vznikly teďka tady v tomhle programovacím období a také veškeré jejich výstupy. Tím, že vlastně ty projekty jdou z evropských peněz, tak všechny výstupy musí být veřejně dostupné. Bohužel, nebo v této databázi je také dosti složité hledat, nebo na první pohled je to takové jako problematické. Člověk se nad tím musí jako nejprve jako zamyslet, co teda vlastně chce najít. Takže je dobré už si jako předem říct, že chci hledat třeba projekty, kde byla příjemce Masarykova univerzita. A nebo vím už tedy ten název projektu, to je samozřejmě nejsnazší. A nebo vím, že chci hledat projekty teďka jenom za poslední rok. Těch projektů je tam teda opravdu velká spousta. Ale zase je tam i právě spousta těch výstupů, co ty projekty nabízí. Takže například tady náš projekt skončený CEINVE, tam má veškerou svoji dostupné
jako studijní materiály, co vznikly, webináře, co vznikly, prezentace, co vyrobili, jo, a třeba nějaké, pokud byl některý člen účastník nějaké konference, tak článek, který vznikl na té konferenci, třeba který je publikován ve sborníku. Takže také stojí za to se do toho podívat, ale je dobré už teda vědět, co přesně hledám, nebo jaký projekt, nebo jaký typ projektu. No a samozřejmě je tam také zase kvalita versus kvantita. To znamená, že jsou tam materiály kvalitnější a méně kvalitní. Tak. Určitě také pro vás není neznámý portál Infogram. Tento portál také vznikl tady v tom minulém programovacím období a nyní je tedy už neaktuální, respektive se prostě udržuje. Má jenom, jo, nepřibývají tam nové materiály, ale udržují se ty staré, aby byly stále dostupné. Tento portál je určený pro vzdělávání dospělých, to znamená, že tam najdete materiály týkající se spíše, nebo použitelné spíše v univerzitních knihovnách anebo v knihovnách veřejných, ale pro vzdělávání dospělých. Nebo případně tedy třeba jako středoškoláků, pokud se bavíme o nějakém plagiátorství a citační etice, netiketě a podobně. Jak vidíte tady na obrázku, tak vždycky je tam nějaké menu, ze kterého si vyberete, jakou oblastí byste se chtěli věnovat a jsou tam vždycky potom odkazy na jednotlivé materiály. To by byl Infogram. Tak a poslední takovou větší aktivitou nebo na celostátní úrovni je portál čtením a psaním ke kritickému myšlení. Tento portál vlastně navazuje na zahraniční praxi, kdy je v zahraničí se to nazývá Reading and Writing to Critical Thinking. Takže česká verze je takovou mutací přizpůsobená právě tomu českému prostředí. Je zase určen primárně učitelům, ale to vůbec nevadí, protože ta čtenářská gramotnost, to jak už vidíte z názvu, je tam velmi akcentovaná. Výborné je, že vydávají pravidelně, myslím si, že je to měsíčník nebo čtvrtletník, kritické listy, které jsou, některá ta čísla jsou dostupná právě online celá, to znamená v PDF-ku. Myslím si, že je to podle datum zveřejněný, takže jako ty starší čísla, tam najdete téměř všechny. Tady ten časopis je dobrý v tom, že tam učitelé ukazují, jakým způsobem u dětí tady to kritické myšlení rozvíjejí. Takže určitě se podívejte na kritickémyšlení.cz. Tak nyní už přicházím k těm projektům, které vznikly tady na KISKu. Jak už jsem mluvila, tak je to projekt CINVE. CINVE bylo zaměřené na rozvoj informační gramotnosti u studentů a u pedagogů vysokých škol. A podporoval samozřejmě knihovníky. Veškeré ty jeho výstupy jsou dostupné na SlideShare. SlideShare to určitě znáte, to je taková sociální síť, kde sdílíte své prezentace. Takže když si zadáte SlideShare a když dáte kanál CINVE nebo CINVE jenom, tak už vám to nabídne právě tento kanál a je tam zhruba 82 prezentací různého typu, od třeba od tvorby odborného textu po tvorbu myšlenkových map, citační etiku a podobně. Je to z toho důvodu, že vlastně tento projekt byl už ukončen a jeho stránky už nejsou přístupné, takže opravdu ty materiály jsou nalezeny pouze třeba tady na tom SlideShareu anebo v té databázi, o které jsem mluvila před chvílí. Tak, takže to je CINVE. Tak.
Dalším projektem je projekt Interes, o kterém jste určitě taky slyšeli, ten vlastně skončil teďka v září. Projekt se zabýval vzděláváním pedagogů v oblasti využívání nových technologií ve výuce a hlavně těch dotykových. Tady ty materiály z toho portálu jsou opravdu velmi různorodé. Jednak je to kanál YouTube, kde je zhruba víc než stovka videí. Ty videa jsou pro vás zajímavé třeba z toho důvodu, když budete přemýšlet o zavedení nebo o koupi tabletu, tak se můžete třeba podívat na to, jaký operační systém by vám nejlépe vyhovoval. To znamená, jsou tam popsány práce s těmi třemi nejběžněji používanými systémy, jako je Android, iOS nebo Windows 10, případně 8. Také je tam popsána nějaká, jakým způsobem se tady ten tablet dá napojit na televizi, na projektor. Takže to znamená, když ho budete mít v knihovně, jakým způsobem můžete tady ty věci, co máte na tabletu, ukazovat svým uživatelům. No a samozřejmě jsou tam i vybrané některé z aplikací. Vás budou určitě zajímat aplikace pro český jazyk, případně pro občanskou výchovu a podobně. To znamená tady ty oblasti, se kterými se s učiteli překrýváte. Také jsou tam záznamy z našich webinářů, co jsme měli pro učitele, a z našich konferencí. Kromě YouTube kanálu, tak ještě stále fungují stránky interes.cz, které jsou spíše takovým rozcestníkem právě těchto zdrojů. No a za zmínku určitě stojí e-learning na kurzech knihovna, kde znovu najdete už potom detailněji popsanou práci právě s těmi operačními systémy, s těmi aplikacemi rozčleněné do jednotlivých předmětů, s různými typy, návody, radami a podobně. Takže pokud přemýšlíte o tom, že byste do vaší knihovny chtěli koupit tablety, tak určitě se podívejte na materiály z Interesu. A nyní už tedy přecházím k těm materiálům, co vznikly ze projektů studentských. Takovou nejucelenější databází různých metodik na téma informačního vzdělávání je portál metodika.knihovna.cz. Tento portál obsahuje více než 150 metodik, což je teda úctíhodné číslo. A na rozdíl od těch předchozích, o kterých jsem se teďka mluvila, tak využívá takzvaný přechodový model informační gramotnosti. To znamená, že ty materiály třídí podle toho, jakou oblast informačního vzdělávání rozvíjí. Jestli je to spíše komunikace nebo tvorba dokumentů, nebo už je to teda tvorba znalostí, organizace informací a podobně. Tady ta databáze je přístupná, není tam nutná registrace, takže stačí si ji vyhledat na internetu. Bohužel takovou nevýhodou momentální je to, že to webové rozhraní teďka trošku zlobí a zpočátku se vám tam ukáže taková chyba, takže se toho nelekejte, musíte scrollovat tou stránkou dolů a už tam už je všechno v pořádku, ale když si na to poprvé podíváte, tak vám to ukáže chybu. Takže toho se nelekněte a normálně pokračujte, scrollujte si dolů a tam už teda je k vidění přímo to vyhledávání. Kromě těch kategorií jako analýza informací, organizace informací a podobně, můžete vyhledávat podle cílové skupiny. Je to dobré také v tom, že jednotlivé materiály jsou tam, je tam k ním vždycky napsaná nějaká anotace, kratička. To znamená, komu je to určeno a kdo to třeba vytvořil, nebo odkud je to převzato. Jo, tady ta metodika knihovna prostě ty metodiky převzala z různých jiných zdrojů, takže je to opravdu takové jako shromaždiště materiálu. Hm.
metodikou, která vznikla v rámci projektu informačního vzdělávání v knihovně na Křižovatce. Knihovna na Křižovatce je naše taková studentská knihovna, kterou vedou naši studenti spolu s tady s vedením KISKu. A knihovna na Křižovatce se snaží oslovit, nebo tady cílová skupina je hlavně ta oblast uživatelů kolem pedagogické fakulty, to znamená jako na Poříčí, Mendlák a podobně. Takže oni se rozhodli, tady ta skupinka studentů se rozhodla, že naváží spolupráci se dvěmi základními školami v okolí a nabídnou jim možnost lekcí informačního vzdělávání přímo u nich ve škole, nebo případně, že ty žáci mohou docházet do knihovny. Z tohoto projektu vznikla moc pěkná a zdařilá metodika, jednak svou grafikou, takovou barevností, členěním a podobně, a jednak také právě tím, že se snaží pokrýt celou tu skupinu těch žáků od první třídy do deváté třídy. Studenti vycházeli právě z metod kritického myšlení, to znamená, že každá lekce, v každé lekci byla nějakým způsobem některá z těchto metod použita. Jo, ať už jsou to právě ty myšlenkové mapy, pětilístek, brainstorming a podobně. Kromě těch lekcí, těch typů na ty jednotlivé lekce pro školáky, tam najdete i nějakou jako informaci o tom, kdo jsou ti autoři a kde se můžete dále inspirovat, to znamená, odkud oni čerpají tu inspiraci. Tak. Dalším studentským projektem je projekt Stavět mosty. Tady v tomto projektu jsem byla angažovaná já a spolu se svými kolegyněmi jsme docházeli do nízkoprahového zařízení v Brně a vybudovali jsme tam takovou malinkou učebnu počítačů a každý týden jsme tam chodili po dobu asi půl roku, chodili za těmi klienty toho nízkoprahového zařízení a dělali jsme tam pro ně počítačové lekce. To znamená opravdu lekce čistě na rozvoj počítačové gramotnosti. Z tohoto projektu vznikla také metodika. Tady ta metodika je také volně stažená. Znovu, když si to zadáte do Google, tak by vám to tam mělo vyjet, nebo tady pod tím odkazem zkráceným. Ta metodika je tedy primárně určená právě pro sociální pracovníky. Psali jsme to s ohledem na to, že se domníváme, že sociální pracovníci mohou být dobrými mediátoři právě tady toho obsahu, co se týká rozvoje počítačové gramotnosti, protože jsou s těmi dětmi v téměř každodenním kontaktu. Ale samozřejmě tam můžete spoustu typů využít i vy. Pavlína třeba už mluvila o nějaké té situační pedagogice, ze které jsme se snažili také vycházet. To znamená, že jsme se snažili ty lekce přizpůsobit opravdu co nejvíce těm jejich potřebám a požadavkům i nějakým jako kompetencím a schopnostem. To znamená, že jsme věděli, že jsme trošičku omezení tím, že například ta čtenářská gramotnost není tak vysoká, nebo respektive je to tam trošičku jako posunuté. Že žák třeba šesté třídy je spíše na úrovni žáka čtvrté třídy a podobně. Takže jsme se snažili i o rozvoj té čtenářské gramotnosti, právě třeba tvorbou nějakých jednoduchých komiksů, kde jsme pomocí aplikace Bitstrips například, kde jsme děti učili, že je potřeba, aby ten příběh měl nějaký jako úvod, zápletku a závěr, a jaké jsou znaky třeba tady toho úvodu, zápletky a závěru. Děti nebo ty klienty to velmi bavilo, a protože to bylo takové jako náročné spíše hraní. Takže můžu doporučit nějaké takové jako odlehčenější věci. Kromě těch typů na ty lekce jsou tam i typy, jakým způsobem třeba si můžete zařídit nějakou počítačovou místnost třeba v obecní knihovně, která je úplně malinkatá a nemá finance na to, aby koupila počítače, tak kde se dají nějaké třeba starší počítače sehnat.
My konkrétně jsme třeba sehnali vyřazené počítače z univerzity VUT. Takže i nějaké jako typy v této oblasti. No a posledním studentským projektem, který bych chtěla vyzdvihnout, je projekt Mediagram, o kterém jste tedy už také od Pavlíny slyšeli. Tento projekt je tedy zaměřen na rozvoj mediální gramotnosti. Stránky jsou stále funkční, stále aktuální, stále tam něco nového přibývá. Jsou velmi pěkně členěné, jednak podle předmětu a jednak podle nějakých jako okruhů zabývající se mediální gramotností. Studijní materiál vždycky obsahuje nějaký teoretický úvod, ale plus jsou tam právě rozpracované i úkoly. To znamená, co s tou skupinou můžete dělat. Často je tam i nějaký jako audiovizuální materiál, tutoriál a podobně. Takže Mediagram na rozvoj mediální gramotnosti a je určený jak pro žáky základní, tak pro žáky s střední školou. A z těch zahraničních zdrojů jsem vybrala portál Information Literacy. Je to britský webový portál, který je poměrně nový a který se snaží sdružovat právě ty otevřené vzdělávací zdroje. To znamená, že je to takový rozcestník, taková databáze možných zahraničních zdrojů z anglicky mluvících zemí. Samozřejmě nyní tedy je už jako obtížnější, pokud třeba jako angličtina vám není úplně vlastní, tak není potřeba se do toho pouštět, ale pokud by vás fakt zajímalo, jakým způsobem třeba to informační vzdělávání dělají v zahraničí, jestli je to v něčem jiném nebo není, tak se určitě na to podívejte. Zase důležité je tam promyslet nějaký ten kontext. Samozřejmě to v zahraničí je třeba, ty vzdělávací oblasti jsou nastavené jinak, nebo se tam klade za cíl něco trošičku jiného, takže je potřeba si to jako trošku víc pročíst, promyslet si, jestli by vám něco vyhovovalo nebo nevyhovovalo. Tím, že zatím teprve vzniká, tak zatím tam můžete pouze vyhledávat. To nahrávání těch materiálů je zatím omezeno. Ale pokud třeba v budoucnu se rozhodnete své materiály sdílet i takhle do zahraničí, tak není problém. Je teda potřeba to mít přeložené do angličtiny. Tak, blížím se tedy k závěru. Z mé strany je to nyní všechno. Zeptám se, jsou nějaké dotazy? Napadlo vás něco, nebo třeba chcete se podělit o to, kde čerpáte vy inspiraci při tvorbě lekcí, jestli třeba máte v knihovně nějakou sdílenou interní databázi nebo něco podobného? Nebo zkuste mi třeba jenom napsat do chatu, jestli používáte některý tady z těch portálů, co jsem vám představila, abych měla jenom přehled. Tak vidím, že píšete. Tak vidím, že Infogram, ano, ten je populární. Jo. U té metodiky je třeba možné, že někteří studenti na to naváží a nějakým způsobem to tam ještě bude aktuálnější a budou tam přibývat materiály. Zatím je to tedy tak, že ten projekt jako takový je ukončený, takže uvidíme.
Samozřejmě teďka jako přibývají ty metodiky právě týkající se těch tabletů a tady těch mobilních zařízení. Je zase jako na zvážení, jestli vaše knihovna na to má finance. Chápu, že prostě pro někoho to zatím není úplně aktuální. Takže ocením právě ty materiály, které se zabývají ještě tím klasickým informačním vzděláváním, jako třeba to kritické myšlení, které opravdu je založeno. Ty technologie tam nejsou tak důležité nebo tak potřeba. Jo, ta metodika je šikovná právě v tom, že je členěná podle toho přechodového modelu, podle nějakého modelu informační gramotnosti, který je nám knihovníkům vlastní. Ano, zapomněla jsem, tady to mám také. Prosím o hodnocení webináře přímo tady pod odkazem, co máte v chatu. Moc děkujem. Je to pro nás cenná zpětná vazba. Tak, pokud už by tady nebyly žádné dotazy, tak... Pomalu budu ukončovat a přidám. Teďka nasleduje přestávka a po přestávce přivítáme tady další řečníky. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dobrý den, dovolte mi prosím, abych vás přivítal co možná nejsrdečněji u dalšího webináře. To téma, o kterém bych měl mluvit, tak mělo být inspirativní nebo motivující a doufám, že tomu tak také bude. Já se jenom zeptám, jestli mě všichni vidíte, slyšíte, rozumíte? Tak, vypadá to, že je všechno v pořádku. Takže ještě jednou dobrý den, mé jméno je Michal Černý a aktuálně působím na KISKu jako technologický experimentátor a to, čemu se věnuji, tak je vlastně přemýšlení o tom, jakým způsobem mohou technologie měnit, jakým způsobem mění proces vzdělávání nebo i činnost lektora. To, o čem bych dneska chtěl hovořit, tak je především ten vztah tabletu nebo dotykových technologií k tomu, co lektor dělá, jakým způsobem pracuje, co mu to zařízení může nebo nemůže přinášet. Tady je nějaký krátký obsah. Na začátku bych chtěl říci něco málo o tom, proč by vlastně lektor o něco takového měl usilovat. Co by mu takové zařízení mohlo přinést a proč vlastně digitální technologie v procesu vzdělávání, jak ve školách, tak v knihovnách používat, co nám to vlastně může přinést a co z toho. Potom mám dva takové specifické vstupy, které se týkají první frontálního výkladu. To znamená něčeho, co jsme většinou zvyklí běžně dělat. Máme před sebou skupinu 20, 30, 200 lidí, které se snažíme něco naučit, nějakým způsobem motivovat, pracovat s nimi. A na druhé straně je tu konkurenční model něčeho jako převrácené třídy. To znamená, že se snažíme pracovat naopak s těmi jednotlivci. Důraz si klade na to, že každý jednotlivý člověk, každá osobnost si vlastně sám určuje, co dělá, postupuje nějakým tempem. A chtěl bych ukázat i technologie, které nám umožní tady ten model výuky realizovat, protože a vlastně ten frontální výklad se vyvíjí velmi z toho, že je to něco, co se nám velmi prakticky daří realizovat prostě jenom tím, že na lidi můžeme křičet, nebo že směrem k ním můžeme mluvit, že jim můžeme něco psát na tabuli. To znamená,
to, jak máme omezené technické prostředky k přístupu ke každému tomu jednotlivci, když je jich nějaké nadkritické množství, tak to do velké míry ovlivňuje didaktické metody, které máme k dispozici. A právě tablet nebo tablety a moderní zařízení nám umožní nějakým způsobem nabídnout zcela jiný koncept práce tady toho typu. Umožní nám pracovat jiným způsobem a najednou si můžeme na ty konkrétní lidi mnohem s nás vsáhnout, najednou můžeme podpořit ty jejich činnosti a je to něco, co nám může přinášet jistý benefit. A potom další dvě témata, která spolu velmi těsně souvisí, tak je otázka možnosti spolupráce, protože to je vlastně jedno z velmi zajímavých témat vztahující se vůbec k procesu učení. Že my jsme zvyklí, že když je někdo ve škole a píše písemku nebo dělá úkol a zjistíme, že ten domácí úkol obsal, nebo že na něm spolupracoval s někým, anebo že si nějakým způsobem pomáhá se sousedem při psaní písemky, tak mám pocit, že bychom na ty studenty měli být rozlobení nebo naštvaní. Ale škola je vlastně to jediné prostředí, kde k něčemu takovému vlastně reálně dochází. To znamená, my žijeme v jakési velmi rozpolcené, velmi dichotomické situaci, kdy na jednu stranu máme reálnou firemní praxi, to znamená, máme představu, že by lidé spolu měli spolupracovat, interagovat, že je potřeba, aby nějakým způsobem byli schopni si rozdělit práci, aby každý uměl něco jiného, aby společně dosáhli nějakých výsledků. A na druhé straně to specificky školské prostředí, které akcentuje ten rozměr práce jaksi jenom toho jednotlivce, což je velká škoda a my vlastně, i když se podíváme na klíčové kompetence, které by se u těch studentů měly rozvíjet, tak mezi nimi najdeme i tu schopnost spolupráce. A to, co bych chtěl ukázat, je, jakým způsobem právě ty technologie, ať už cloudové nebo tabletové, nám umožňují tady s tím fenoménem nějakým způsobem pracovat a současně nějakým způsobem nám umožňují řídit si a utříbit si nějaké znalosti, dovednosti, postoje, vytvářet kontext. A ten tablet tomu lektorovi může přinést spoustu zajímavých benefitů, ale zároveň to není ta technologie, která by z špatného lektora udělala dobrého lektora. A je to technologie, která může i z velmi dobrého lektora udělat jaksi velmi nešťastného nebo nešikovného, vystresovaného lektora a je to něco, s čím musíme vlastně pracovat velmi opatrně. Velmi opatrně, alespoň v tom slova smyslu, že ta technologie, ostatně stejně jako jakýkoliv jiný didaktický přístup, vyžaduje nějaký specifický rozměr, promyšlení, vyžaduje to, abychom se zamysleli nad tím, proč zrovna na tomto místě v edukačním procesu, proč zrovna na tomto místě v dané lekci chceme tu technologii využít a co nám to přinese. Já jsem mluvil o té převrácené třídě trochu, tak to je ten okamžik, který je zajímavý v tom, že chceme podpořit nějakou konkrétní činnost. Žáků chceme, aby teď si sami něco vyhledali, aby teď sami spolupracovali, napsali dohromady kritickou esej nebo něco takového. To znamená, máme nějakou konkrétní kompetenci, činnost, kterou chceme podpořit. A k tomu použijeme ty technologie. Je většinou velmi nešťastné, pokud postupujeme naopak, že si řekneme, tady máme technologie a teď tím vytváříme nějakou činnost. To můžeme dělat ve chvíli, chceme učit přímo o těch technologiích, ale když ty technologie mají jen podporovat procesy, tak je potřeba pamatovat na to, že tady ten způsob činnosti by tu měl být zachován. Samozřejmě technologie nám můžou přinést řadu starostí, že takové to, že ty věci nikdy nefungují nebo nikdy nefungují správně. Je tam ten efekt toho, že si to člověk 6x vyzkouší, po 7 s tím jde do hodiny a tam to nefunguje, tam to nějakým způsobem selže. Je to věc, se kterou člověk musí počítat a se kterou musí najednou pracovat úplně jiným způsobem, než jak byl doposud zvyklý. Na druhou stranu je to věc, která nám může přinést netriviální pohodlí. Já třeba budu mluvit o systémech, které umožní pracovat s poznámkami a mohli se přiznat, tak pro mě je mnohem pohodlnější, než udržovat 10 papírových deníčků a několik
papíru s myšlenkovými mapami, tak je mnohem pohodlnější si to dát do nějaké digitální struktury a s tou věcí samostatně pracovat, mít těm dokumentům přístup odkudkoliv. A zároveň třeba i při plánování té výuky mi to umožňuje velmi rychle do toho vzdělávání dostat témata, která aktuálně zajímají toho konkrétního studenta, které nám umožní pracovat s těmi konkrétními věcmi. A je to věc, která nám umožní dobře spolu vzájemně spolupracovat a sdílet si věci. Najednou třeba, když se rozhodneme, že chceme psát projekt nebo že chceme psát spolu knihu o tom, jak správně vzdělávat pomocí technologií, tak je to něco, na čem můžeme spolupracovat. Co si nemusíme rozparcelovat po jednotlivých kapitolách, ale co můžeme nějakým způsobem vlastně zpracovávat systematičtěji. To je velmi zajímavý obrázek a myslím si, že do značné míry výstižný pro to, co ty technologie vlastně mohou učinit s těmi fyzickými prostorovými determinanty. Což je samozřejmě, existuje řada knihoven, ve kterých nejsou žádné knihy. A my vlastně v tom českém prostředí zažíváme takový velmi zajímavý proces, kdy zhruba od 90. let neustále zdůrazňujeme, že knihovny nejsou těmi skladišti knih, ale že plní i nějaké další funkce. Teď se podíváme na západ od nás, tak že třeba tady na obrázku vidíme knihovnu na Floridě, kde ty knihy nejsou vůbec žádné. Knihovna se najednou stává místem spolupráce, interakce, kde všechny ty dokumenty jsou digitální a já s nějakým způsobem si nimi můžu manipulovat, ale je to místo skutečně primárně určené pro nějaké studium, bádání, interakci, ale už to není v žádném případě ten depozitář, který by uskladňoval knihy, protože žádné knihy nejsou. A tady možná ještě dva zajímavé grafy, které si myslím, že jsou velmi, velmi výstižné. Tady ten první ukazuje procento studentů, kteří ve škole pracují s nějakým osobním vzdělávacím prostředím. Tady je Česká republika, tady je evropský průměr a tady je třeba Norsko. Všimněte si, Norsko má ten podíl někde vysoko přes 90%, průměr Evropské unie je asi 61% a průměr České republiky je 22%. Jenom 22% studentů používají ve škole nějaké osobní vzdělávací prostředí k tomu, aby se vzdělávali. A ve chvíli, kdy my přemýšlíme, vážení kolegové, omlouvám se za technické problémy, už jsem opět zpět. Tady ten graf, o kterém jsme mluvili, poměrně výmluvně ukazuje to, jak je Česká republika na tom špatně v kontextu spojování nějakého zájmového vzdělávání, vzdělávání se v online prostoru, neformálního vzdělávání a toho formálního. Znáš si, že přemýšlíme nad tím, jak lidi naučit, učit se, vzdělávat se celoživotně, tak potom tady ten graf by vlastně měl být něčím, co by pro nás mělo být velmi, velmi alarmující. A druhou alarmující věcí, na kterou se dá asi upozornit, je tady ten graf, který ukazuje, do jaké míry se učitelé osobně rozvíjejí, to znamená, ukazuje nějaký profil toho, v čem se vlastně vzdělávají po tom, co opustí pedagogické fakulty.
je vidět, že zdaleka nejvíc se rozvíjí v pedagogických dovednostech. Na druhém místě jsou nějaké odborné znalosti a vlastně v nějakém vzdělávání se v participaci na online komunitách je ten podíl vzdělávání velmi, velmi malý. Ve chvíli přemýšlím nad tím, co ten tablet vlastně přináší tomu lektorovi, tak si myslím, že tady ty grafy a celý ten úvod vlastně velmi pěkně ukazují, že to, co mu přináší, je možnost právě zvýšení té online participace. Přináší mu to, že najednou ty jeho materiály, přístupy, ta jeho kvalita může být něco, co se projevuje v tom digitálním prostředí, co o něm vytváří nějaký obraz, co přispívá nějakému komunitnímu životu a fungování. A co vlastně se dá udělat pro podporu frontální výuky? Už v těch předchozích prezentacích, tak byla řeč tady o té knize, která se jmenuje Tablet ve školní praxi, je to něco, co se dá zadarmo stáhnout z internetu, a je to kniha, která vlastně mapuje nejrůznější nástroje, které se dají použít v klasickém formálním vzdělávání. Mapuje jednotlivé aplikace, které nám umožňují oborové didaktiky učit lépe, zajímavěji, efektivněji, než jak jsme byli možná běžně zvyklí. To znamená, že tohle je třeba jedna z věcí, nad kterou má smysl přemýšlet. Je tady možnost ten tablet propojit s nějakými dalšími zařízeními a ty informace z něj vysílat. To znamená, že se můžeme rozhodnout, že chceme kreslit, že chceme malovat, sdílet ideje nebo zajímavě prezentovat, a potom ten tablet představuje ten nástroj, který nám něco takového umožní. Já se s dovolením tady přepnu do druhého módu a pokusím se zapnout druhou kameru. A to, co tady teď vidíte, tak je prezentace v Prezi, což je nástroj, který umožňuje vytvářet prezentace vlastně nelineárním způsobem. Buď můžete takhle postupovat slide po slajdu, nebo se rozhodnete, že vás něco z toho zajímá víc, nebo se naopak rozhodnete, že potřebujete se podívat na něco, co je umístěno na úplně jiném místě. A můžete postupovat po různě nastavených cestách a hledat v těch prezentacích nějaké nová spojení a spoustu zajímavých věcí, což je jedna věc, kterou vám tablet umožní velmi pohodlně používat takový typ prezentací, to znamená Prezi, bezplatný nástroj, který je v tomhle ohledu velmi zajímavý a funkční. Druhou věc, na kterou bych vás chtěl upozornit, tak je možnost kreslit si nějaké poznámky přímo v digitální podobě. Tady vidíte nějaký můj záznam, jak jsem si připravoval dnešní seminář, a zároveň mám možnost tady velmi jednoduše kreslit, říci si, že tady mám nějaké schéma, že potřebuji použít nějakou jinou barvu. A takhle vlastně můžu velmi, velmi jednoduše si cokoliv nakreslit, a je to věc, která se mi v podstatě okamžitě nasdílí do Evernote a mám k ní přístup online a mohu s ní velmi. Velmi snadno společně přemýšlet. To znamená, třeba ty kreslící nástroje jsou velmi zajímavé v tom, že není potřeba ty věci kreslit na tabuli, dají se kreslit na tablet, což je pohodlnější a praktičtější, a zároveň ty výsledky se dají okamžitě nazdílet, i když zachováme ten formální nebo frontální ráz výuky. Tady je vidět, jak se dá pracovat s Prezi, zase Prezi, bezplatný nástroj. S těmi jednotlivými prvky se pracuje jako se samostatnými objekty, takže vy můžete
brát, různě přesouvat, můžete tam vkládat text, používat šablony, zvětšovat to, definovat si cesty, pracovat s geometrickými objekty a spoustu dalšího. Tady je vidět, jak mohou vypadat nejrůznější poznámkovací systémy. Tady je Penultimate, který jsem vám ukazoval teďka. iBrainstorm, věc, která funguje výborně na iPadu, je tady. Vlastně můžete si na plochu dávat lístečky, kreslit si do toho a velmi pohodlně vytvářet nějakou myšlenkovou strukturu nebo poznámky k nějakému tématu. A potom je tady zase ta možnost sdílení. Můžete tu věc uložit na Google disk, můžete si ji uložit do Evernote a můžete ty věci okamžitě dávat k dispozici na nějaké úložiště, třeba studentům, nebo je sdílet s kolegy, nebo můžete tady ty nástroje použít jako participativní nástroj. To znamená, vy můžete otočit tu frontální výuku a říct si, podívejte se, mít studenti, teď si napište nějaké poznámky, vymyslete nějaké nápady, nazdílejte to tady do toho úložiště a my s tím budeme určitým způsobem pracovat. Velmi zajímavým nástrojem je Socrative. Můžu se zeptat, zkuste se prosím přihlásit ti z vás, kteří Socrative znají anebo někdy se o něm slyšeli, používají ho. Já se přihlásím, je vidět, že se hlásím. Nikdo. Socrative je nástroj, který existuje ve dvou verzích. Za prvé to je pro učitele. To je to, co tady vidíte, a druhý je studentský mod. Celé to funguje tak, že vy jako učitel si vytvoříte nějakou sadu otázek, řeknete si, jestli to jsou otázky s otevřenou odpovědí, s uzavřenou, jestli ta odpověď takhle, jak vypadá, je správná nebo špatná. A na základě toho se vám vygeneruje URL adresa, respektive kód, který si studenti mohou vložit do své aplikace. A vlastně ve chvíli, kdy zkoušíme studenty nebo jim zadáváme nějaké hodnocení, tak můžeme říct, podívejte se, tady je opakovací pětiminutovka, nebo zajímalo by mě, jestli si myslíte, že v bitvě u Kresčaku zemřel Karel IV. Nebo Jan Lucemburský, tak to je věc, kterou vy tady můžete velmi snadno ověřit. A zároveň se člověk vyhne takovým těm efektům, že všichni čekají na to, než se přihlásí ten František nebo Anička, kteří mají vždycky pravdu a podle nich se zařídí. Ten systém umožňuje, jak velmi detailně sledovat statistiky jednotlivých uživatelů. To znamená, že vy třeba můžete v průběhu celé hodiny opakovaně klást otázky a můžete se dívat, jestli se ti lidé zlepšují nebo zhoršují. Můžete velmi snadno identifikovat slabé a silné žáky nebo studenty. Můžete identifikovat těžké a snadné otázky. Tady třeba vidět na tom grafu, že otázka číslo 3 byla evidentně těžká. Otázka číslo 5 a 1 byly naopak evidentně lehké. Je tady vidět, že ten první student je dobrý a že tenhle si vybral slabší chvilku. A tímhle způsobem vlastně vy můžete s těmi jednotlivými aktéry velmi dobře manipulovat. Je to něco, co vám umožní tu formální výuku individualizovat, klást důraz na aktivitu těch jednotlivých účastníků a je to něco, co vám dá velmi dobrou a velmi rychlou zpětnou vazbu o tom, jestli ti lidé vám rozumí. Že protože já tady můžu mít velmi pěkný webinář o tom, jak používat tablet jako lektor, ale dokud nemám žádný nástroj, jak vlastně zjistit, jestli jsme na stejné vlně, jestli když já používám nějaká slova, tak jestli vy jim rozumíte, tak v tu chvíli je to problematické a ty věci nemusí fungovat. A co to je převrácená třída? A převrácená třída je jakýsi koncept, který říká, to, co je pro nás zajímavé, tak jsou ti jednotliví žáci, jejich aktivita a případně nějaká schopnost vzájemného propojení se, spolupráce. Učitel najednou není ten, kdo předává nějaké znalosti a dovednosti, a je to spíš motivátor, facilitátor, někdo, kdo podporuje tu aktivitu těch žáků a který si říká, tento je slabý, tak by ho nějakým způsobem měl podpořit.
a pomoci mu, aby se lépe zapojil do té struktury, nebo něco mu nejde a teď mu to můžu individuálně vysvětlit. Tradičně se udává takový ten příklad, že my jsme zvyklí, že když máme třeba výklad matematiky, tak to uděláme většinou tak, že v matematice vyložíme teorii a řekneme ty věty, lemata, důkazy, spočítáme jeden vzorový příklad a zbytek zadáme za domácí úkol. Zná, že studenti za domácí úkol počítají a my máme tu výkladovou část přímo ve škole. A převrácená třída vlastně umožňuje to obrátit pořadí tady těch činností. Já můžu říct, podívejte se, ty věci si nastudujte doma, pustíte si video, pustíte si mě na videu, nebo pustíte si video nějaké jiné. Tady máte nějaké materiály, se kterými vy můžete pracovat a se kterými lze spolupracovat. A jsou to najednou věci, se kterými lze takovým způsobem pracovat. Je to věc, která je velmi často spojená s e-learningem, ale zároveň vyžaduje i nějakou prezenční aktivitu. Umožňuje něco, co se označuje jako více rychlostní model studia. Že mi najednou třeba ta diskuze o inkluzi je vlastně velmi zajímavá v tom, že tady existuje představa, jak kdyby ta třída měla být nějaký homogenizovaný celek a teď všichni musí postupovat stejně rychle a splňovat všechna kritéria. A když tam bude jeden pomalejší, teď omlouvám se, pracuji se stereotypem inkluzivní student pomalejší, což nemusí být vůbec pravda, tak najednou je to něco, co zbrzdí celou tu třídu. A to je něco, co my vlastně v konstruktivistickém vzdělávání nemáme. My v konstruktivistickém vzdělávání máme důraz na každého toho jednotlivce. Každý ten jednotlivec je důležitý a každý ten jednotlivec vlastně postupuje svým tempem a ideálně svým směrem. Každý si vybírá ten typ materiálu a vzdělávací obsahu, který mu vyhovuje. Každý se může nějakým způsobem učit. A najednou, když my říkáme, že tady máme nadané žáky, s kterými nemůžeme pracovat, tak ten koncept převrácené třídy umožňuje jim velmi snadno dát k dispozici materiály navíc, nebo jim dát těžší úkoly, nebo jim umožnit tu problematiku zasadit do širšího kontextu. A najednou všechny takové ty prvky, které nadaných žáků známe, že oni zlobí a nudí se v hodinách a nevíme, co s nimi, tak se tady dají velmi snadno potlačit. Zároveň z těch nadaných žáků můžeme udělat jakési pomocníky, tutory, lektory, kteří budou podporovat nějakým způsobem ten znalostní ekosystém a přispívat k němu. Najednou je to model výuky, ve kterém ti žáci sami přicházejí s materiály, kterým se chtějí věnovat. Existuje aplikace nebo online nástroj, který se jmenuje Google Classroom. Google Classroom na první pohled vypadá hodně podobně jako Facebook, akorát, že pouze pro vzdělávací účely. Vy jako učitelé tam dáváte nějaké příspěvky a ty příspěvky se nějakým způsobem těm studentům zobrazují, oni pod nimi můžou diskutovat, hlasovat nebo tam dávat nějaké vlastní příspěvky, můžete jim klást otázky, můžete ty příspěvky, které jsou zajímavé, znovu vytáhnout na povrch, můžete tam velmi dobře pracovat s domácími úkoly a potom vlastně ty jednotlivé studenty tady takhle vidíte v nějaké kategorii, můžete je hodnotit a pracovat s nimi a vylepšovat jim tu jejich situaci. A tady je potom vidět, jak může vypadat hodnocení toho studenta, kde vy s ním můžete diskutovat o tom jeho konkrétním úkolu, o té jeho konkrétní praxi. A to znamená, že jsou to věci, se kterými my se musíme nějakým způsobem vypořádat a se kterými musíme umět pracovat. Omlouvám se jenom vsuvka, snížil jsem kvalitu videa, takže si doufám, že to bude lepší. Tady je takový soubor nápadů, co vlastně všechno se dá v kontextu převrácené třídy dělat. Můžeme sdílet dokumenty a zdroje ze studenty, to znamená, že v tom prostředí
si ti studenti mohou vyměňovat dokumenty, mohou je nějakým způsobem vzájemně komentovat, hodnotit, můžete tu třídu rozdělit na jednotlivé skupiny, každá má k dispozici nějaký vlastní Google dokument a třeba píše vlastní vědecký článek, nebo píše společnou esej, nebo píše společný příběh, nebo vytváří prezentaci, nebo něco společně počítá. Zároveň vy můžete své materiály touhle cestou velmi jednoduše nazdílet studentům. Ke Google Classroom existuje mobilní aplikace, kterou můžete dát na tablet. A ti studenti na tom tabletu vidí jednak ty jednotlivé předměty, ale vidí také spoustu dalších věcí. Vidí úkoly, které mají odevzdávat, mohou se dostat k nazdíleným položkám, můžou vkládat domácí úkoly. Google Classroom je velmi těsně spojený s Google dokumenty. To znamená, že cokoliv děláte v Google dokumentech, dá se promítat do Google Classroom a dávat tam tomu strukturu a nějakým způsobem s tím pracovat. Můžete studentům posílat jednoduše e-mail, můžete společně vytvářet nejrůznější playlisty, můžete tu výuku pojmout velmi, velmi diskuzně, to znamená, vy můžete zveřejnit třeba nějaký vědecký článek nebo nějaký článek a můžete nechat studenty, aby o něm diskutovali. To znamená, tady máme studenty, kteří se dívají na ten článek, nechávají se tím článkem ovlivnit a zároveň k němu zpracovávají nějakou zpětnou vazbu. Studenti ten článek můžou hodnotit, můžou reagovat na sebe navzájem a je to něco, co jim vlastně umožní mnohem hlouběji reflektovat ty jednotlivé fenomény a nějakým způsobem s nimi pracovat. A zároveň tím získáme velmi dobrý přehled o tom, jak jednotliví studenti pracují, což je velmi důležité, protože my ve chvíli, kdy máme takový ten klasický systém, kdy nám studenti říkají, ale já jsem se velmi učil a snažil jsem se, ale zapomněl jsem to. Tak tady ta snaha o práci s převrácenou třídou nám vlastně umožňuje vidět na konkrétní detailní postupy každého toho jednotlivce. A najednou vidíme, co on skutečně dělal, co nedělal. Můžeme velmi dobře identifikovat případné chyby a pomoci mu je odstranit. A najednou chyba není něco, za co bychom ty žáky trestali, za co bychom jim dávali horší známky nebo něco takového. Najednou je chyba jakýmsi středobodem didaktického zájmu učitele a ten učitel může aktivně vstupovat do těch jednotlivých míst, kde ta chyba vzniká a odstraňovat miskoncepce, pomáhat těm jednotlivým žákům se s tím lépe vypořádat. Existují Google aplikace, což je něco, co vy všichni asi znáte. A ve verzi pro vzdělávání jsou vlastně zadarmo. Ve chvíli, kdy jste firma a chcete používat firmě, tak si za ně samozřejmě musíte zaplatit, ale pro vzdělávání a neziskovky, a tedy do té kategorie spadají i knihovny, tak je to něco, co lze zadarmo využívat. Google Apps oproti tomu, co známe z Google Disku a z těch aplikací, tak umožňují centrální správu uživatelů. To znamená, že když někdo zapomene heslo, tak ho můžete změnit. Umožňují podstatně pohodlnější sdílení, umožňují provozovat ten Google Classroom, ten je navázaný jenom na balíček Google Apps. Ten jaksi nelze používat izolovaně s klasickými gmailovskými účty. Umožňují nějakou základní ovládání a správu aplikací a umožňují vlastně centrální správu těch jednotlivých věcí. A to, na co bych rád upozornil v kontextu převrácené třídy, je to, že my vlastně v kurikulárních dokumentech, vlastně v posledních, řekněme, bratru 5 letech, můžeme identifikovat to, že se nedá předpokládat, že by všichni žáci dostali od školy tablet, nebo že by všichni žáci dostali od školy nějaké zařízení, se kterým mohou pracovat.
To, s čím my bychom měli umět zacházet didakticky, pedagogicky, je to, že ti jednotliví účastníci vzdělávacího procesu si donesou vlastní zařízení a my ta zařízení nějakou platformou jsme schopni sjednotit didakticky využít. To znamená, že těžko můžeme mít takový přístup, že pak obcházíme ty jednotlivé žáky a říkáme, tady na tom tabletu se klikne sem a potom se klikne sem. A protože každý ten tablet vypadá jinak, můžou používat různé operační systémy, mohou používat různá zařízení, další může mít stejně dobře telefon a může to být i notebook a je potřeba se umět tady s těmi věcmi didakticky vypořádat. To znamená, že to něco, s čím my vlastně v kontextu převrácené třídy musíme počítat, že ti lidé používají vlastní zařízení. A musíme hledat technické prostředky pro to, jak jim nabídnout třeba právě ono sdílení materiálu. To znamená, řekneme jim, podívejte se, přihlaste se tady do Google Classroom. A tam máte všechno k dispozici. Přihlaste se tady do Google prostředí, kde vám to všechno synchronizujeme. No přihlaste se do nějakého jiného prostředí, nechci dělat reklamu Google. Ale my vlastně musíme hledat cesty, jak nabídnout nějaké řešení, které bude univerzálně přístupné napříč těmi platformami, těmi jednotlivým uživatelům. A nelze se spoléhat na to, že ti uživatelé budou používat naše zařízení. Zároveň je to důležitá věc z hlediska didaktiky, protože my pokud chceme přidávat nějaké návyky, třeba naučíte se pracovat s textem, nebo pracujete tady s tím typem ekosystému, tak jim potřeba, aby ti lidé ty věci měly k dispozici, a ne, že si to vyzkouší na drahém profesionálním zařízení někde a potom vlastně nemají šanci s tím reálně interagovat. Tady jenom pro představu, co všechno je součástí Google Apps, je tam samozřejmě Gmail. Ten Gmail je v případě Google Apps napojený na vlastní doménu, takže já mám třeba něco jako černý@kisk.cz a to je zároveň ten můj přihlašovací identifikátor, kterým já se dostanu ke všem službám. Najdete tam klasický Google disk, což je velmi praktické. Najdete tam ale možnost i využívat třeba Google Plus na organizaci nejrůznějších akcí. Najdete tam Hangouty na realizaci různých chatů, online konferencí a podobně. Najdete tam kalendář, najdete tam možnost vytvářet si vlastní internetové stránky, Google Sites, zpracovat v nich třeba portfolia a spoustu dalších věcí. Google Drive jsou třeba velmi zajímavé v tom, že obsahují nejenom Google dokumenty, tak jak my je známe, ale je to skutečně služba, která nám může třeba synchronizovat data napříč všemi zařízeními, to znamená, že cokoliv je ve složce na počítači, která se jmenuje Google Disk, záleží na to, jak má člověk nastavené, tak to se synchronizuje do cloudu a z cloudu se to synchronizuje na všechna další zařízení, která máme k dispozici a ta synchronizace je obousměrná. To znamená, že já jsem se třeba teďka úplně odnaučil nosit si na přednášky flešky, protože všechna data mám uložená někde online, se přihlásím a stáhnu si příslušnou prezentaci. To, co je docela zajímavé, je, že v případě, že jste neziskovka nebo vzdělavatelé, tak máte k dispozici neomezený prostor na ukládání čehokoliv. On píše, že máte k dispozici 10 terabajtů, ale ve chvíli, tam cokoliv uložíte, tak on tu kapacitu o těch 10 terabajtů zvyšuje. V podstatě jediné omezení je 1 terabyte na soubor. Kdo z nás někdy viděl soubor, který má 1 terabyte a který potřeba využít, tak se prosím přihlašte, ale já myslím si, že pokud nepracujete v CERNu, tak to úplně nehrozí. A zároveň je tam možnost nějakého centrálního administrativního rozhraní řízení zprávy. A co můžeme používat tedy na těch tabletech. Reálně můžeme používat Google Disk, což je velmi pěkná věc, která nám umožní
upravovat a tvořit dokumenty online. Já opět s dovolením se přepnu tím, že se musí snížit kvalitu videa, tak se omlouvám, jestli to nebude tak pěkně vidět, jak by být mělo. Ale ve chvíli, kdy jdeme tady do Google dokumentu, tak tady vlastně vidíme všechny jednotlivé položky, které máme uložené. Vy toho moc nevidíte, ale já takhle můžu velmi snadno kliknout na nějaký textový dokument, on se mi otevře a já mám zároveň možnost ten dokument si buď prohlížet v případě, že tohle je klasický docx, klasický wordovský formát, anebo v případě, že to je nějaký online dokument, tak ho samozřejmě mohu editovat. Znáš, že tohle je třeba velmi praktická věc. Dá se sem psát, vkládat funkce, cokoliv člověk potřebuje, když kliknete, že se má co psát, objeví se klávesnice. To znamená, že tedy třeba ten Google Disk představuje velmi užitečný nástroj jak na práci v té reálné výuce, tak na podporu nějaké převrácené třídy, tak je to něco, co nám umožňuje velmi dobře spravovat a synchronizovat jednotlivá data. To, o čem bych se chtěl ještě krátce zmínit, tak je něco jako osobní informační management. To znamená, proč vlastně ten Google Disk používat na ukládání všech dat, proč to nedělat tak, jak to dělá řada lidí, kteří si řeknou, když chci mít k nějakému souboru přístup, tak se prostě pošlu na mail a pak se na mailu vyhledám. To, co bych chtěl říci, je, že tady ty technologie vlastně umožňují pracovat s celým jiným způsobem, že najednou my ty dokumenty můžeme online editovat, to znamená, že člověk jde vlakem a upraví si, co potřebuje. Nemusí přemýšlet nad tím, jaká ta data bude potřebovat, protože má kdekoliv k dispozici všechny. A teoreticky platí, že se ta data nikdy nestratí, to znamená, máme uložené v cloudu, máme uložené na počítači, máme k němu kdekoliv přístup. Tady je potřeba samozřejmě připustit ono, i když, protože tady hrozí riziko, že když ta služba skončí, nebo když to někdo omylem smaže, nebo něco takového. Takže to není absolutní, je potřeba k ní více přemýšlet, ale je možné s tím pracovat. Je tady velmi jednoduchá možnost sdílení, právě ten rozměr toho, že my vytváříme nějakou znalost, kterou potom dáváme k dispozici druhým, a nebo že s druhými spolupracujeme na tvorbě těch znalostí, tak to si myslím, že jsou velmi důležité aspekty moderní pedagogiky. A taky velmi důležitý prvek je multimediálnost. Multimediálnost znamená, že velmi často máme k dispozici staré nástroje. Asi jste někdy viděli časovou osu. A tady si říkáte, že je rok 1492, tady jsou nějaké další roky. A takhle vypadá klasická časová osa, tak jak ji známe z hodin dějepisu. Ale my díky moderním technologiím máme vlastně možnost s tím pracovat úplně jinak. A my máme možnost si sem vložit nějaký multimediální obsah, můžeme sem vložit text, článek, můžeme sem vložit video, můžeme sem vložit cokoliv a najednou se z toho nástroje stává něco multimediálního, zajímavý vzdělávací nástroj, najednou nám to umožňuje s těmi věcmi mnohem lépe pracovat. Podobně třeba u toho úplně obyčejného psaní poznámek, tak my ty poznámky můžeme psát tak, jak já jsem ukazoval od ruky a kreslit si je, můžeme je nahrávat jako zvukové soubory, můžeme s nimi dělat v podstatě cokoliv se nám zamane, můžeme tam vkládat obrázky. Microsoft Office je věc, která je v online verzi
verze také zdarma, dá se najít jako aplikace pro tablety a podobná zařízení. A možná poznámkovací systém, který není třeba úplně známý, protože žije ve stínu Evernote, který používají téměř všichni a který bych vám chtěl ukázat, tak je OneNote, což je projekt Microsoftu. Překvapivě Microsoft vyrábí něco, co je zadarmo. A je to technicky i procedurálně úplně jiné než Evernote. Já s dovolením trošičku zvýším kvalitu videa. Omlouvám se, jestli se vám to chvíličku bude sekat, ale... Ale potřeboval bych, abyste na to viděli. Takhle vypadá OneNote. Vy si vyberete poznámku, kterou chcete, a teď do ní umísťujete nejrůznější prvky. Můžete tam vkládat nějaký text. Můžete si říkat, že by se vám tam líbilo vložit nějaký úkol. Můžete do toho vkládat zvuk, můžete do toho malovat, můžete do toho kreslit nejrůznější myšlenkové mapy, schémata, cokoliv potřebujete zvýrazňovat. Je to věc, která funguje velmi, velmi intuitivně, velmi pohodlně a v případě, že potřebujete pracovat s nějakými nestrukturovanými poznámkami ve chvíli, kdy potřebujete mít k dispozici spíše něco, velmi, velmi pohodlně pracovat. Google Keep, aplikace od Microsoftu, věc, kterou asi někteří z vás znáte a využíváte. Pokud je na vás OneNote příliš robustní a složitý, tak Keep je vlastně asi jeden z nejjednodušších poznámkovacích nástrojů. Já ho třeba používám jako klasický to-do list, mám seznam úkolů, které se tam vkládám, odškrtávám, zároveň je to místo, ke kterému si můžu dát nějakou textovou poznámku nebo fotku a celé to potom vypadá jako jednotlivé lístečky nalepené někde na lednici, s tím, že hlavní výhoda oproti lístečkům na lednici je, že se v tom dá krásně full textově vyhledávat. To znamená, že to věc, která funguje také velice pěkně a pokud jste spíše méně nároční uživatelé poznámkovacích systémů, tak bych vám Google Keep jednoznačně na organizaci nějakých poznámek doporučil. Dá se výborně použít na správu poznámek k přednáškám, dá se použít na spoustu zajímavých věcí. A úplně nakonec tady mám pár takových inspirativních aplikací, o kterých bych se zmínil spíše okrajově. Tohle je Toggle, což je věc, která vám umožní stopovat si, kolik činností strávíte s jednotlivými aplikacemi nebo s jednotlivými činnostmi. Velmi zajímavá věc, pokud si myslíte, že v práci skutečně pracujete nebo při studiu studujete, zkuste chvíli používat tu aplikaci a skutečně, skutečně tím pojmenovávejte ty činnosti, které děláte a buďte přísní na sebe, že to budete stopovat a zjistíte, že velmi mnoho času nám vlastně uniká takovými těmi činnostmi, kdy reálně nic neděláme. Četli jsme noviny, koukali jsme z okna, pili jsme kávu, nikam jsme šli. Znamená, říká se takové to číslo, že zhruba 5 až 10% pracovního času věnujeme té práci, za kterou jsme skutečně placeni. Což zní děsivě, ale ve chvíli si tam odfiltrujeme takové ty věci, že děláme práci za nějakého kolegu, nebo děláme nějaké všeobecné dobro, nebo od někud někam jdeme, nebo na něčím přemýšlíme, tak se k nějakému takovému číslu dostaneme.
Pokud hledáte zajímavý nástroj na sdílení nebo na organizaci úkolů, tak bych vám velmi doporučil tento nástroj, který se jmenuje Trello. Trello vlastně využívá toho, že máme jednotlivé sloupečky s úkoly. Buď to můžete dělat tak jako já, že máte jednotlivá témata a pod nimi jsou lístečky, nebo to můžete dělat tak, že tady máte začínající činnosti v procesu hotové, skoro hotové, podporuje to sdílení, spolupráci, má to krásně udělané to-do listy, komentování a celé je to velmi pěkné a pohodlné. A pokud chcete něco na jasnou a jednoduchou zprávu úkolů, zkuste Remember the Milk. Existuje nespočet nástrojů na tvorbu myšlenkových map a v tom navazujícím webináři ještě o nějakém z nich uslyšíte. Po mém soudu asi nejdůležitější tabletovou aplikací je Evernote. Nástroj, který vám umožní pracovat s poznámkami napříč všemi zařízeními a efektivně je s ním spolupracovat. A potom existuje ohromné množství různých nástrojů, které dílčí procesy nebo činnosti řeší a organizují velmi, velmi neortodoxně. Tohle je třeba drop task, který slouží pro řízení projektů nebo úkolů, které jsou tady označeny takovými bublinami, které můžete sdílet s různými lidmi a řešit jejich užitečnost. Možná ještě jedna nebo dvě věty na závěr. To, co jsem vám chtěl ukázat, tak jsou nějaké nástroje, které vám umožní zamyslet se nad edukačním procesem, možná z trochu jiné perspektivy a popřemýšlet nad tím, jestli tady nemáme k dispozici technologie, které nejsme schopni hned přenést do konkrétních pedagogických úkonů či činností. Neznamená to nějaké technologické mičurinství, to znamená používat ty technologie za každou cenu v každé situaci, ale otevírá to prostor pro nějakou interakci, pro sdílení, pro komunikaci, pro spolupráci. To znamená, to jsou prosím témata, o kterých se dá přemýšlet a které nám třeba umožní některá místa, která jsme vnímali v našem vzdělávání nebo v tom, jak někoho vzděláváme jako problematická, tak nějakým způsobem řešit jinak a lépe. A na závěr, ještě než vám poděkuji za pozornost, tak mám dvě věci. Za prvé vás poprosím, jestli byste opět nevyplnili dotazník, který vám kolegyně Kovářová nahraje do chatu. A druhá věc je, že teď je prostor pro vaše dotazy, připomínky, komentáře. Můžete říkat, že jste nesouhlasili a nebo naopak sdílet nějakou osobní zkušenost, tak teď je na to ta hodná chvíle, ten hodný prostor. Tak vypadá to, že se nikdo na nic neptá. Kdybyste se chtěli zeptat, tak se ptejte, já vám odpovím potom v písemném chatu. A jinak vám poděkuji za pozornost a popřeji pěkný zbytek večera. A teď bude následovat krátká přestávka a potom nás čekají ještě dva po mém soudu velmi, velmi zajímavé webináře. Děkuji a nashledanou. Dobrý večer, moje jméno je Hanka Tulinská a vítám vás u příspěvku, který jsem nazvala Láska k mapám a Mohio Map pro vizualizaci dat. O čem ta následující zhruba půl hodinka bude? Tři takové důležité věci. Trošku si popovídáme zejména o osobním digitálním kurátorství, o mapách, proč je využívat, proč je máme rádi,
A ta hlavní část bude o aplikaci, která se jmenuje MohaioMap, kterou bych vám ráda představila a provedla vás tu aplikací a jejími funkcemi. Ještě než se do toho dáme, tak nějaké informační věci a to, že dnešní den má být o dotykových zařízeních. A já tady jedno takové mám, jak můžete vidět, trošku špatně, ale přece, ve které mám aplikaci Mohaio, ale to, co vám budu sdílet na obrazovce, bude vlastně online aplikace pro počítače. Je to z toho důvodu, že je to trošku jednodušší pro nás pro sdílení a taky proto, že pokud s Mohaiem začínáte, tak pro vás bude mnohem jednodušší a výhodnější naučit se prvně pracovat s tou online aplikací a potom hladce přejdete k tomu tabletu či jinému dotykovému zařízení. Další věc, nemám pro vás nachystanou klasickou prezentaci, ale přesuneme se za chvíli rovnou do aplikace MohaioMap, protože chci, aby jsme v ní strávili co nejvíce času. Taky se pokusím najít nějaký střední jaksi proud a rychlost, protože si uvědomuji, že mezi vámi budou nejspíš i pokročilejší, i méně pokročilí uživatelé nějakých aplikací. Teď už, co znamená Mohaio? Mohaio znamená v maorštině něco jako vědět, rozumět, uvědomit si, pochopit, poznat. A to je takový celkový smysl toho našeho setkání, protože se budeme bavit o nástroji, který by nám k tomu pochopení a nadhledu na některé věci měl pomáhat. Stejně tak je tomu u digitálního kurátorství, což je koncept, který pro mě primárně znamená vytvářet z částí smysluplný celek. To znamená dávat informace do kontextu, nevnímat je izolovaně, ale ve svých souvislostech. Kurátorství můžeme obecně rozdělit ještě na dvě části. Jedním může být, nebo jedním typem může být osobní kurátorství a potom kurátorství sdílené. Osobní kurátorství napovídá, že kurátorujete data či informace sami pro sebe, pro vlastní potřebu, porozumění k tomu, abyste se k něčemu mohli vracet i po další době a pořád vám to dávalo smysl a mělo to nějaký logický celek. To se může hodit například studentům velice, protože se takhle můžou připravovat třeba na zkoušky, kdy si vytvoří nějaké kolekce k určitým předmětům, které pak můžou prezentovat. Prakticky si to pak ukážeme v samotné aplikaci. Co se týče sdíleného, to může být zajímavé, zejména pro učitele i pro knihovníky, kteří spíše právě potřebují to sdílení, to nějakou kolekci informací někomu předat. Pokud bychom se tedy z malého, velmi malého úvodu do digitálního kurátorství měli něco odnést, tak je to pro mě to vytváření smysluplných kontextuálních celků místo částí. Proč mapové zobrazení? Proč máme rádi mapy? Já několik let využívám vlastně nějaké softwary i na mentální mapování, pojmové mapy a vlastně takovým hlavním a nejznámějším propagátorem tady těchto konceptů je Tony Buzan, možná někteří znáte. A tihle zastánci vlastně argumentují tím, že mapy, mapové zobrazení vlastně nejlépe odpovídá tomu, jak přemýšlíme. Že naše myšlení není lineární, ale právě rozbíhavé a že mapy jsou vlastně obrazem toho, jak funguje náš mozek a jak vypadají neurony a jejich spojení. A od toho už jenom kruček samotnému Mohaiu,
aby jsme se podívali, jak můžeme ještě udělat krok výš od nějakého mentálního mapování, kdy si děláme mapu na papír, k tomu, že necháme nějakou aplikaci zobrazit naše data do mapy. Takže se přesuneme do aplikace, já vám ji nazdílím. Tak děkuji moc Martě Lelkové, že mě upozornila, že není nic slyšet. Takže ještě jednou opakuji, pokud jste mě neslyšeli z kanceláře, kde mě nebylo vidět, ale snažila jsem se nějakým způsobem vám okomentovat, co se děje, když Hanka s Michalem Černým se snažili zprovoznit na jiném počítači Mohajo. Bohužel, stejně tak jako na Hančině MacBooku, tak i na počítači, ve kterém jsme zkoušeli to spustit v prohlížeči, tak se nepodařilo aplikaci vyzdílet, takže bohužel nám Adobe Connect dnes úplně že je to jednoduchý a funkční systém, bohužel. Nepodařilo se nám zjistit, čím to je, protože při zkoušce všechno fungovalo a v tuto chvíli se šlo a nemůžeme vám přinést poslední dva webináře. Takže já se tímto pro dnešek loučím, ale v červnu a v září bychom vám rádi nabídli podobná webinářová odpoledne, která budou financovaná ze stejného projektu programu VISC 2. Takže opět to budou témata zaměřená na využití technologií v informačním vzdělávání. Máme tam témata jako grafické znázornění informací využitelných, ať už v prezentacích vzdělávacích, nebo i v jiných materiálech. Budete tam mít témata jako cloudové služby, které jsou těsně spojené nejenom s mobilními dotykovými zařízeními, a řadu dalších témat, které se tam promítnou. Určitě vám něco řekneme třeba o interaktivní tabuli nebo o dalších technologiích, které dnes jsou už v některých knihovnách dostupné, ale některé třeba pořád zvažují, jestli je to technologie, která je pro ně nějak zajímavá a využitelná. Takže se s vámi tímto bohužel musím rozloučit, ne úplně pozitivně, ale věřím, že alespoň předchozí čtyři webináře se vám líbily a přijdete opět v červnu si poslechnout další naši nabídku. Webináře nahráváme, kromě toho mého, ten jsem zapomněla nahrávat. Ty záznamy budou potom dostupné na internetu, především v elektronickém kurzu na kurzech knihovna.cz. Budou tam jak ty dnešní webináře, tak potom ty příští, které vám přineseme a o kterých vás budeme informovat přes elektronické konference pro knihovníky, konference Knihovna a konference, které jsou zaměřené na vzdělávání. A také vám to určitě si můžete všimnout na Facebooku KISKU, kde zase dáme informaci, že děláme webinářové odpoledne a budeme moc rádi, pokud přijdete, pokud nás podpoříte, protože když si pustíte záznam, tak my vás nevidíme a nevíme, jak moc stojíte o to, co se vám snažíme webináři sdělit. Takže pokud jste tu naživo, je to pro nás velké plus. I to, že s vámi můžeme interagovat, můžeme se s vámi bavit přes chat, můžeme s vámi řešit, co je, co není jasné, třeba přes otázky, které se tu ve webinářích objevovaly. Takže ještě jednou děkuji všem přednášejícím, děkuji vám, kteří jste tu s námi vydrželi až do konce a věřím, že se opět Adobe Connect snad už s lepšími technickými podmínkami a méně problémy, které, jak určitě víte, můžou vždycky se objevit v těch nejhorších příležitostech, tak věřím, že se potkáme brzo znovu. Naschledanou.
Zdravím. Ahoj. Ahoj.